Také byste rádi věděli, kam půjdou naši politici na zasloužený odpočinek ke spánku na věčnost. Přímo z Poslanecké sněmovny, přes americkou ambasádu, až do strašnického krematoria. Pojď stoupat jak dým, až tam, kam jen ptáci mohou. Chceme je nechat sedět v Poslanecké sněmovně tak dlouho, abychom jim házeli my lístky do urny, než v té urně skončí oni sami. Co takhle jim dát do rukou hrstku tabletek Viagry? Aby ukázali, že se dokáží za náš národ konečně postavit? Oh yeah! V pátek od 19 hodin přichází smršť událostí a informační nátřes. Informační nátřes. Každý pátek od 19 hodin šéfredaktor zpravodajského portálu Aeronet.cz pan VK krátký myšvy jeho atamanského vyčínku vypumpuje náš tlak na 158%. Vedoucí kolotoče. Ve společném programu na svobodném vysílači CS. Dobrý sluneční podvečer, je tu pátek 29. června, chviličku po 7. hodině a je tady pořad Hovory u klávesnice a ne co týden vzal, což znělce nezaznělo, s Vítkem a s panem VK. Takže nejdřív pro začátek klasicky vyzkouším spojení. Slyšíme se, pánové? Ano, slyšíme se. Tak, ano, slyšíme se, dobře, ano. Slyšíme se. Ano, perfektní zvuk, takže jako klasicky slovo je vaše. Skvělý, Jirko, děkuji moc a děkuji taky za improvizaci, že jsi tam šoupnul, protože začínáme se spožděním, tak si tam šoupnul tu kratší znělku, což je skvělé, abychom se nezdržovali. Takže děkuji a zdravím zároveň všechny posluchače svobodného vysílače, čtenáře Aeronetu. Opět je tu pátek 19. hodina a my jsme tu opět s náloží informací. Po deštivém týdnu ošklivého počasí tu máme konečně poměrně takový sluneční den. Jak se Jirka zmínil, uvidíme, jak dlouho nám to vydrží, i když politická situace tomu příliš nenasvědčuje a nad Evropou se stahují těžká mračna. Tak, začneme první událostí. Největší globalistický podvod století. Jedině takto můžeme hodnotit výsledek summitu Evropské unie v Bruselu ve čtvrtek a tento pátek 28. a 29. června, na kterém se podařilo najít shodu ohledně migrační politiky. Původně bylo plánováno vytvoření záchytných center jakýchsi hotspotů Frontexu mimo oči veřejnosti uprostřed pouští v severní Africe, která by propírala a filtrovala už rovnou zlegalizované tisíce migrantů, krymigrantů rovnou do Evropy. To ale Alžírsko, Maroko a nakonec i Libie ostře odmítli. Když Evropská unie nemůže do Afriky, tak udělá to též, ale na moři, ve Středozemním moři a nazve to vyloďovacími platformami nebo vyloďovací platformy. V kostce to znamená to, že to, co se odehrávalo v Evropě v rámci azylových procedur, se bude nyní na mimo oči veřejnosti tajně a potichu odehrávat na hladině Středozemního moře rámci jakýchsi středoevropských nebo středomořských, bychom spíše řekli, plovoucích kancelářích Frontexu a UNHCR, čili Úřadu Vysokého komisaře pro migraci. To může odpálit největší migrační vlnu historii Evropy a Afriky, proti které všechno to, co jsme doposud zažili, bylo jakousi pouhou generálkou nebo demoverzí, zkouškou. Navíc mamutí obrovské migrační centra, která budou ve zrychleném řízení prověřovat žádosti krymigrantů o azyl, budou vytvářena přímo na území Evropské unie. Kde? To si povíme za chvilku. Politici Evropské unie, včetně samotného Andreje Babiše, jásají a plesají a výsledek summitu hodnotí samými pozitivy a superlativy. Na čem se tedy přesně dohodli politici, jak zní ta dohoda, to si povíme právě za chvilku, ale VK myslí, že skutečně politici zatraceně dobře vědí, že vytvořením těchto center dojde jenom k tomu, že krymigranté budou nepřehledně roztrkáváni z místa na místo, nikdo neví kam po Evropě, kam je odvezou v případě neudělení azylu a navíc vzhledem k těm centrům na moři, takže prostě Evropa jenom zlegalizuje to, co dříve prováděli pašeráci ilegálně, jako je i třeba Aquarius. A to je ten boj Evropské unie, pseudoboj s pašeráky. Čili tohle tihle všichni politici jaksi vědí, i když jásají, že nebudou kvóty, nebude relokace a tak podobně, nebo naopak tomu nerozumí, nechápou tu obrovskou hrozbu a důsledky vytvoření takzvaných vyloďovacích platform na severu Afriky. Takže tuší to, nevědí to, nebo tomu nerozumí, nebo nechtějí rozumět. Co myslíš?
Já jsem přesvědčen, že oni vidí moc dobře, co se jedná. Celý summit Evropské unie, který teď právě proběhl, tak je pouze o tom, jakým způsobem najít konsenzus a kompromis pro řízení migrace. Nikoliv proti zastavení migrace, ale pro řízení migrace za takových podmínek, aby přisunování a nasunování již zlegalizovaných migrantů do prostoru Evropské unie nevedlo k pádu současných neoliberálních stran, které jsou v jednotlivých zemích u moci. Nikdo totiž nechce riskovat, nikdo z politiků Evropské unie nechce riskovat, že kvůli jednomu z globalistických procesů, kterým je indukce globální chudoby prostřednictvím nasunování arabských migrantů, tak kvůli tomu nebudou a nechtějí riskovat pády svých vlád a následně ustanovení vlád takzvaně v uvozovkách extremistických, potažmo rovná se v překladu pro národně ukotvených. Nikdo toto nechce riskovat. To znamená, že celý summit, celý Eurosummit byl pouze o tom, jakým způsobem najít mechanismus, přijímací a přerozdělovací mechanismus tak, aby už se nedostával na obrazovky jednotlivých televizí v celé Evropské unii a na hlavní stránky tiskových a publikačních médií. Aby tento proces byl jednou provždy smeten ze stolu a hlavně z očí veřejnosti. Proto přišel ten nápad vytvořit migrační hotspoty uprostřed pouští v severní Africe, v Libii, v Alžírsku, v Maroku, které by v podstatě dostaly celý proces z očí evropských mediálních outletů. To znamená, aby se tento problém přestal probírat v tisku, v televizi, v rádiu. To znamená, aby tento problém byl odsunut z očí veřejnosti. Globalisté dělají různé kroky, jak odsunout pozornost od migrace, například skrze sportovní události, vytvoření například olympiády nebo spuštění mistrovství světa, odvede pozornost obrovského množství veřejnosti ke sportu, zatímco probíhají důležité procesy někde jinde. Které tak se ale mistrovství migrace světa je tady každý rok, že? Nebo každé dva roky. Ale to je součást procesu řízení, kdy toto platí nejenom o sportu, platí to i o médiích. Proto každý večer jsou zprávy na různých televizích zjednodušovány a zlehčovány tím, že na závěr je takzvaně odlehčeno zvířátka, opičky, pejskové, blbec nakonec a tak dále. To znamená, to je to odlehčování, aby byla odvedena pozornost. Všechny sportovní vlastně hlavní šampionáty, čehokoliv, se týkají vlastně politiky bez zbraní, to znamená rozhodování bez zbraní. Asi není náhodou, že německý fotbalový tým byl vyřazen, protože do týmu se skopírovaly vnitřní problémy, určité nestability v Německu, politické nestability, to znamená, bylo rozhodnuto, že Německo vypadne, i Němci vlastně, nebo hráči Německa, jasně bylo vidět, že jsou úplně decimovaní, zdeprivovaní, a tohle to všechno využívají globalisté k tomu, aby vyslali signál, to znamená, Německo je znovu jakoby zahnáno trochu do kouta, aby zapomnělo na myšlenky realizace velké čtvrté říše, respektive aby zapomnělo na to, že nová Evropa bude řízena pod Berlínem. Protože tohleto se globalistům pochopitelně nelíbí. Nové vyrůstání Německa na vlastních základech, to je i pro globalisty velice nebezpečné, takže oni usměrnili Angelu Merkel do těch mezí, ve kterých ona má plnit globalistické úlohy, ale nemá je přebírat. Nemá přebírat o nich rozhodování. To je důležité pro globalisty a konec konců i pro americké elity. Ale od toho teď, nebo k tomu nebudeme odbíhat. Důležité teď je v téhle chvíli, že Dublin 4 padl pod stůl jenom kvůli tomu, aby byl nahrazen procesem, který je mnohem brutálnější a mnohem nebezpečnější, o kterém se nám ještě před týdnem ani nesnilo. To znamená, abychom si to zopakovali, na čem se jednotlivé země Evropské unie v Bruselu včera dohodly, nebo respektive dneska, protože ta dohoda přišla až v noci ráno ve 3 hodiny ráno, nebo dokonce ještě později. Takže ta dohoda
vlastně říká, že příchozí migranti, kteří proudí do Evropské unie, budou prověřováni a budou seskupováni v takzvaných hotspotových centrech pod řízením Frontexu. Co se týče konkrétního určení, tak média toto nějakým způsobem zatím nedeklarovala, ale já jsem, když jsem dneska poslouchal ARD, tak jsem z toho hned okamžitě zaznamenal ty státy. ARD přinesla informaci, že ty země, kterých se to týká, to znamená ty země, takzvané ochotné země, které chtějí a jsou ochotné vytvořit evropská hotspotová centra Frontexu, tak jedná se o Francii, Španělsko, Řecko, Německo, Dánsko, Belgii, Holandsko a k mému ne příliš velkému překvapení dokonce i Finsko, protože Finsko, jak jsme si říkali nedávno, je jednou z nejvíce proislamisticky a proislamizačně nastavených zemí, která je ztracena. I z toho důvodu bylo rozhodnuto, že globalisté naimportují obrovský neuvěřitelný summit 16. července mezi Vladimirem Putinem a americkým prezidentem Donaldem Trumpem právě do Helsinek. To není náhoda, je to kvůli tomu, že Finsko je hlavním lídrem globalizačních snah v nasunování islamizace do Evropy, ale to bychom teď odbíhali. Nicméně tyto země, které byly vlastně jakoby uvolněny nebo unikly na veřejnost, tak tyto země budou vytvářet takzvané hotspoty. Když se na ně podíváme, když se je zanalizujeme, tak vidíme naprosto jasně, proč z jakého důvodu byly tyto země vybrány nebo byly určeny. Je to kvůli tomu, že všechny země jsou zeměmi, které mají přístup k moři. To znamená, je to jasné, kudy bude vlastně proudit ta migrační trasa. Bude se jednat o mořské transporty, to znamená loděmi, kdy tyto vyjmenované země budou ve svých přístavech přijímat lodě, které budou do značné míry zřejmě v nějakém utajeném režimu, budou mít vypnuté transpondéry, aby je nešlo ve webových internetových aplikacích sledovat, jak konec konců už ukázala poslední kauza, teď stará několik hodin, kdy se ukázalo, že známá a nechvalně proslulá loď Aquarius, která vezla migranty nejprve do Itálie a byla před 2 týdny odmítnuta, aby nakonec odvezla migranty do španělské Valencie, no tak se ukázalo, že tato loď hned ze španělské Valencie vyrazila zpátky k libyjskému pobřeží, kde se trvala několik dnů, pendlovala tam poblíž libyjských hranic podle, nebo v jejich pobřeží a sem a tam se pohybovala několik dnů. No co dělala? Dovedete si představit, když loď pendluje okolo pobřeží nějaké země a jezdí sem a tam. Ano, sbírá migranty z lodiček. Potom došlo k něčemu, co je něco neuvěřitelného, je to i proti mezinárodnímu námořnímu právu. Loď Aquarius vypnula svůj komunikační transponder, na 2 dny zmizela, aby ho tato loď zapla opět až po 2 dnech ve chvíli, než vstoupila a vplula do výsostných vod Francie a mířila a už již teď v této chvíli doplula do francouzského přístavu Marseille, kde vysadila další várku migrantů, ovšem již bez mediální pozornosti. Bez jediného článku, bez jediné televizní reportáže, bez ničeho. To znamená v tichosti, v utajení před francouzskými občany, před občany Evropské unie. To znamená, toto je nový způsob. Je to začátek toho, jak bude celý proces probíhat. Můžeme být z toho zděšeni, mě to nepřekvapuje už. My přinášíme tyto informace, protože my jsme alternativa, my nejsme nikomu poplatní, nás podporují pouze čtenáři, ale tohle to jsou informace, které se v mainstreamu neobjeví, protože se nesmí ani objevit, to je zapovězené. A místo toho jsou do médií vypouštěny dezinformace z úst premiérů, předsedů vlád o tom, jak skvěle dopadl bruselský summit. Zatímco v tichosti a s vypnutými transpondéry lodě neziskovek teď v této chvíli přivážejí nové a nové a nové a nové stovky a stovky a stovky a tisíce migrantů do
přístavů evropských zemí ve Středozemním moři, v Severním moři, na každém místě, kde je přístav, v každé zemi Evropské unie, kde mají přístup k moři. Tam všude probíhají procesy přijímání a nasunování migrantů. To znamená ten plán na vybudování hotspotových center v těchto zmíněných vybraných zemích je pouze, není to dokonce ani plán, je to už pouze konstatování faktu, který existuje právě už teď. Je to pouze o přiznání faktu, který už vlastně existuje. Ta centra vlastně už asi existují zřejmě, protože jinak by to nebylo možné. Nedovedu si představit, jak bylo 3 roky možné od roku 2015, že tyto neziskové lodě, těchto neziskovek, že dovážely tisíce, desítky tisíc migrantů v těchto lodích permanentně, každý týden, pořád dokola. Myslíte si snad, že ten Frontex je slepý, že nemají ty lodě pobřežní stráže, že příslušní zodpovědní šéfové Frontexu, šéfové Evropské unie, že toto se nedozví, že to neví, co probíhá. Dámy a pánové, migrace je objektivní proces, jehož úkolem je, aby byl dokončen proti vůli lidu, proti vůli národu, proti zájmům národu a jejich budoucnosti. Je to globalistický proces, kde jednotlivé národy jsou nepřítelem tohoto procesu. A udělá se všechno kvůli tomu, aby lidé proti tomu neprotestovali, aby se s tím smířili. Ti, kteří se nesmíří, tak budou odstaveni, budou umlčeni na internetu, budou cenzurováni. A zbytek, když to nepomůže, tak budou umlčena média a nebude se o tom hovořit. A politici budou bílou označovat za černou a černou budou v tiskových konferencích označovat za bílou. Sláva, hurá, dohodli jsme se, my jsme kabrňáci, my jsme schodili Dublin pod stůl, to je naše zásluha. No a zároveň se neřekne to B, my jsme schodili Dublin pod stůl kvůli tomu, abychom vytvořili migrační systém mnohem intenzivnější, mnohem brutálnější, ale mnohem méně transparentní. Aby vy, občani, abyste o tom nevěděli, ale naprostý nic. Abyste o tom nevěděli vůbec nic. Protože zatímco Dublin 4, a říká se to těžko, byl alespoň transparentní, alespoň bylo jasné, že bude viditelné a zdokladovatelné, která země má kolik migrantů přijmout, tak tento systém úplně uvádí celý proces migrace do jakéhosi zahaleného režimu, který bude naprosto neprůhledný. Protože není v té dohodě řečeno, jaký bude mechanismus. Není řečeno, jaké objemy budou do těchto hotspotových center v Evropě proudit, do těchto přístavů v Evropě. Není jasné, kdo bude rozhodovat, co se stane s těmi odmítnutými v hotspotových centrech. Snad si nikdo nepředstavuje, že když přiveze loď XYZ do, já nevím, kamkoliv, můžete si, já nevím, třeba do nějakého přístavu, třeba právě do Marseille, přiveze 1500 migrantů, takže jich 1500 dostane azyl. No, 1500 jich nebude, bude jich třeba 1000, a co těch 500? Těch 500 jako Francie vrátí zpátky do nějaké pouště v Libii? No to nemůže, to je přece proti lidským právům. Hned ozve se vysoký komisař OSN pro migraci. Protože podle globálního kompaktu, jak uvádí Marrakešská deklarace, je migrace lidským právem. Takže co se stane s těmi odmítnutými? No oni nebudou vráceni do země původu nebo někam do severní Afriky, ale budou pouze převezeni a transportováni do jiného hotspotového centra v jiné evropské zemi, znamená třeba do Rotterdamu, nebo budou převezeni, já nevím, do přístavu někde, já nevím, v Řecku. A tam budou další přerozděleni. Ti, co byli odmítnuti v Marseille, tak budou přijati někde v jiném hotspotovém centru. A postupně to znamená, že všichni z té lodi budou tady, tamhle budou přerozděleni. Všichni, nikdo, ani jediný z těch migrantů nebude vrácen. Ano, bude vrácen třeba z místa, kde je hotspot
A a bude převezen do hotspotu B, nebo C, nebo D, nebo E a tak dále. Takže jakákoliv transparentnost, která alespoň trochu vypadala, že by mohla být v Dublinu, tak zde v tomto systému je naprosto vynulována. No a teď je otázka, jestli nápad Sebastiana Kurze, premiéra Rakouska, který přišel s těmito nápady hotspotů, původně tady v Africe, kde Afrika to odmítla, ale globalistům se to zalíbilo a tak ty hotspoty vytvoří přímo v Evropě. To znamená, to je šílenost na druhou. Tak jestli tohle to byl jeho vlastní nápad, anebo Sebastian Kurz je právě tím politikem na uvolňování ventilu, na uvolňování národoveckého tlaku, ale ve skutečnosti je právě jedním z těch globalistických koní, který byl dosazený na zabránění tomu, aby v Rakousku nezvítězila takzvaná extrémistická pravice, to znamená svobodní, aby nezvítězili. A já se obávám, že to je přesně ten příklad Sebastiana Kurze. On je ten politik, šéf lidové strany, tradiční rakouské lidové strany, který vlastně je modelem toho, jak se mají zachraňovat neoliberální strany klasického tradičního střihu v celé Evropě. To znamená, dosaďte do svého čela člověka, který se bude tvářit jako pronárodně nastavený. Viz kdo? Andrej Babiš? Nebo viz někdo jiný, třeba jako italský premiér Conti? Takže kdo? A když se podíváme, nebo když mluvíme právě o Itálii, tak bylo zajímavé sledovat, jak největším zastáncem Dublinu byla právě Itálie, právě Giuseppe Conti, který prosazoval včera přijetí Dublinu. To znamená systémové dezinformace nebo dezinformační šum těchto, řekněme, jakoby pro národně nastavených politiků způsobuje, že mnoho lidí si myslí, že jsou proti migraci. Co se týče Giuseppe Contiho, tak on zastupuje úplně jiné proudové hnutí v Itálii. Jemu nevadí migrace Arabů a Afričanů do Evropy. Jemu vadí, že ta migrace proudí do Itálie. Že tam zůstávají. A Itálie to už nezvládá. Ale on není proti migraci Afričanů a Arabů do Evropy. On pouze chce, aby jednotlivé evropské země si od Itálie tyto migranty přebírali. Aby všichni nezůstávali v Itálii. A to je ten hlavní problém nebo nedorozumění lidí, kteří třeba ještě teď jsem viděl na alternativě na ně. Jednom serveru, jak tam tleskají Contimu, jaký je to frajer, jak je proti migraci, ale už asi zapomínají na to, že Itálie je jednou z nejvíce promigračních zemí, která ještě donedávna akceptovala migraci všemi deseti, ale teď vadí pouze jedna jediná věc, neschopnost přijímat další migranty, protože už jich je v Itálii příliš mnoho. A kdyby byla současná italská vláda skutečně protimigračně nastavená, tak by neřešila přijetí Dublinu 4 včera skrze svého premiéra v Bruselu, ale řešila by deportace migrantů z Itálie pryč. A po nástupu nové vlády nedošlo k deportaci ani jednoho jediného migranta z území Itálie. Itálie pouze křičí jedním směrem: Evropo, přerozděl si naše migranty, které my tady máme v Itálii. Takže tohleto je ten hlavní problém, který se do značné míry kopíruje i do politiky a do výroků některých dalších politiků v Evropě. A lidé jsou spokojeni s tím, co slyší třeba v médiích. To znamená, je to taková pozice v médiích, v televizi, v tisku, kdy to působí dobře, zní to dobře, ale ve skutečnosti daný politik vůbec neprosazuje zastavení migrace, ale pouze kopíruje jakousi semantiku, nebo řekněme takové nebo slovo tvorné výrazy, kdy někdo se tváří jako, že je proti migraci, ale ve skutečnosti kroky, které činí, tak
pouze zakotvují a zabetonovávají současný pro migrační stav. To je ten hlavní apel, který vyšel z toho včerejšího bruselského summitu a my se k tomu ještě samozřejmě dostaneme, co tam všechno zaznělo, ale já předám teď slovo tobě, Vítku, aby si také k tomu něco řekl. Ohledně té Itálie, já bych jen navázal, že před měsícem zhruba jsem měl rozhovor právě s Monikou Pilny a s Láďou z Kanady, z Britské Kolumbie, kdy jsme to dělali dohromady a tam jsme právě polemizovali nad tím, že měli v těch přípravných jednáních ohledně sestavy koalice, nové koalice v rámci Ligy a Hnutí pěti hvězd, Ligy dříve známé jako Ligy Severu, a protože Monika Pilony je členkou strany Liga, dříve známé jako Ligy Severu, tak jsme tam právě probírali tyto skutečnosti. A probírali jsme tam právě to, kdy na jedné straně v jedné části pasáži těchto koaličních smluv, připravovaných koaličních smluv o několika desítkách bodů, tam bylo uvedeno, že Itálie chce deportovat 500 000 migrantů. To byla jedna věc a v jiné pasáži bylo právě uvedeno, že chceme přerozdělit migranty nebo chceme donutit Evropu, aby se podílela na migrační krizi, která vznikla v Itálii a která v podstatě bobtná a naplňuje jakýsi pomyslný džbán, který přetéká nebo který hrozí přetéct a nemáme už další kapacity k navyšování těchto, řekněme, prostor pro ubytování dalších migrantů a tak podobně. Sice bychom si mohli všimnout, že v rámci toho nového mechanismu netransparentního přerozdělování migrantů v Itálii není žádný hotspot, když jsme to jmenovali ty země, tak Itálie na rozdíl od Španělska, Francie, Řecka, tak jako jihoevropská země tady jediná jako není žádný hotspot, ale to je tak asi jediné, co tu máme, ale chtěl bych se ještě dostat právě k těm politikům, kteří se tváří protimigračně a ve skutečnosti protimigračními nejsou. Vedle Sebastiana Kurce je to právě i Andrej Babiš. Andrej Babiš si stále pochvaluje, jásá, plesá nad tím, že migrační kvóty, relokační mechanismy jsou pasé. Ovšem, když budou takto filtrovaní krimigranté zlegalizovaní už přímo ve Středozemním moři, nebo v těchto hotspotech v jihoevropských zemích, anebo třeba ve Finsku, v Holandsku, v Belgii a tak podobně, už se budou muset přece také nějak rozdělit netransparentně, na což právě poukazuje Itálie zmíněná, Giuseppe Conte, která nechce vyhošťovat krimigranty do zemí jejich původu, ale chce jen zakotvit povinnou solidaritu ostatních členských zemí Evropské unie s krimigranty, kteří jsou už v Itálii, což deklaroval třeba italský premiér Giuseppe Conte, který zablokoval tuto smlouvu v rámci jakýchsi konečných finálních řešení, ke kterým dospěli politici v Bruselu až půl páté dnes ráno. Takže tady zaznamenáváme také velké vystřízlivění ohledně Itálie. Takže neodsouváme tímto migrační kvóty jakési, jenom o půl roku, o rok a půl, kdy z toho bude mít nejen Andrej Babiš, ale celá Evropa znovu migrační kocovinu a tato otázka se dostane na stůl znovu a v mnohem větší míře. Ovšem v podstatě ty migrační kvóty budeme se muset v podstatě rozdělit o ty znovu přijíždějící migranty, řekl bychom. Z přijímání migrantů se stane za několik měsíců, maximálně dva roky, abych to použil takový ten výraz z toho filmu Pelíšky, dávám jim dva roky, tak stane se z toho objektivní proces. To znamená, že přijímání migrantů už nebude na základě kvót, ale bude to přirozenost života v Evropské unii. Protože těch migrantů v Evropské unii už bude tolik, že už lidé si na ně začnou zvykat. A já se obávám, že tohle je přesně proces, který byl nastartován na včerejším summitu v Bruselu. A proč si to myslím? No, je to z toho důvodu, že všechno tomu nasvědčuje, protože to, co je důležité teď pro politiky jednotlivých evropských zemí, tak je hlavní úkol číslo jedna dostat problematiku a obrazové záběry migrantů na lodičkách pryč z hlavních stránek médií a pryč z tisku a z rozhlasu. To znamená vymazat mediální problém na úrovni informačního pole. To je hlavní důvod. A že asi se nemýlím a že nejsem daleko od pravdy, o tom svědčí i to, že v závěrečném komuniké jednotlivých představitelů Evropské rady zaznělo i něco dalšího. Boj proti dezinformacím a speciální dohoda o tom, že jednotlivé země EU budou více bojovat proti alternativním zpravodajským médiím.
Ano, ano. To je tam uvedeno jednohlasně spolu s migrační otázkou. To znamená, že v Bruselu se rozhodli, že odsunou migranty mimo kamerové záběry zpravodajských mainstreamových televizí a mainstreamového tisku. No a ty mainstreamové servery, které by nějakým způsobem dělaly problémy, tak ty se přivedou takzvaně k rozumu. No a zůstane jenom jedna skupina informačního prostoru. No a to je alternativa, kterou půjdou po krku. To znamená, to jsou ty různé cenzury, různé omezování svobody slova, to jsou ty různé blokace na Facebookcích, na Twitterech a tak dále. To znamená, tohle jsou procesy, které mají za úkol odstranit veškeré informace o migraci i ze zpravodajských stránek takzvané alternativy. Protože ta získává na síle a představuje čím dál tím větší ohrožení pro formování a modelování mainstreamového informačního prostoru v celé Evropské unii. To znamená, oni ztrácejí kontrolu nad veřejným míněním. Z tohoto důvodu jedním hlasem na jeden nádech je v tom prohlášení Evropské rady ze včerejška uvedeno nejenom v uvozovkách řešení migrační krize tím, že budou vytvořeny hotspoty, ale je tam současně i stanovisko o tom, že se bude bojovat proti alternativním médiím, které takzvaně prý šíří proruské dezinformace. Takže to je v jednom náboji, je to v jedné náloži, je to v jednom kontejneru. To znamená migrace, alternativa. Chtějí to dát pryč z informačního prostoru, aby to neovlivňovalo veřejné mínění. Takže zatímco Andrej Babiš jásá nad tím, jak se všechno povedlo, ve skutečnosti došlo k něčemu daleko horšímu, než byl celý Dublin 4. Evropští představitelé se vlastně dohodli, že budou migranty vozit do Evropy přímo do jednotlivých přerozdělovacích center, které dobrovolně podtrženo a ještě navíc v uvozovkách dobrovolně budou vytvářena v jednotlivých přístavech evropských zemí. A tam budou rozdělováni a přerozdělováni. A když jich bude moc, anebo když budou odmítnuti někteří z nich, tak budou přerozděleni v jiném hotspotovém centru, v jiném přístavu v Evropské unii. Ale pokud, pozor, pokud Itálie a Liga Severu a ta smlouva programová, o které se hovořil, pokud mluví o deportacích, já bych zdůraznil hlavně jednu důležitou věc. Toto nejsou deportace ve smyslu deportace do zemí původu, ale deportace z takzvaných bodů přístupu. To znamená z jednotlivých přístavů. Ta deportace je myšlená, že ti lidé budou vráceni na původní lodě neziskovek, které je přivezli do Itálie. O tom hovořil Giuseppe Conte před 2 dny, že je nemožné, je neakceptovatelné, aby další migranti přicházeli a připlouvali do Itálie a že je třeba je tyto nově příchozí, pokud se dostanou, tak je třeba je deportovat zpátky na paluby těchto neziskových lodí, řekl. Jenže to není deportace. To je pouze vrácení těch lidí zpevněny na palubu lodi. No a co udělá ta loď? Udělá to samé, co udělal Aquarius před 2 týdny. Když nevezmou migranty v Itálii, když je nevezmou na Maltě, tak je vysadí ve Valencii ve Španělsku. Když je nevezmou na Maltě, tak je vezmou v Marseille ve Francii. Já doufám, že každému to dochází, o jaký se jedná proces. Je to věšení bulíků na nos jednotlivým občanům Evropské unie. Nikdo nebojuje proti příchodu migrantům do Evropy. Všichni bojují jenom o to, aby nenesli na svých bedrech tu migrační vlnu, kterou globalisté považují za základní projektový nástroj pro vybudování nové Evropy. Nic jiného to není. A když potom slyšíte výroky notových politiků, kteří jásají nad smlouvou, která byla včera upečená, upachtěná v noci nad ránem, dneska nad ránem, tak to pouze znamená, že se tady nehraje férová hra s voliči, s občany Evropské unie. Jedná se pouze o snahu
omluvit neschopnost postavit se v Evropské radě a říct, my jsme proti migraci jiných etnik a Arabů do našeho životního prostoru v Evropě. Sem nepatří. To je důležité. A ti, kteří tady jsou, je naším úkolem a úlohou je odsunout zpátky do jejich zemí přirozeného původu a tam jim pomoci. Tam ano. Ale ne je integrovat. Ne je začleňovat v Evropské unii. Ne je redistribuovat. Ne je přerozdělovat. Tohle to nezaznělo včera ani od jednoho politika v Evropské unii. Ani jednoho. A bohužel ani od jednoho ze skupiny V4, protože Viktor Orbán, a já jsem zaregistroval jeho výrok, který mě zrovna moc dvakrát zase nepotěšil, tak on prohlásil, že ano, země V4, že odmítají migraci nelegálních uprchlíků. A já jsem, když jsem slyšel tohleto nelegálních uprchlíků, tak se mi zase jenom protočily panenky, protože ani od Viktora Orbána bych neslyšel, nebo nerad slyším tohleto nálepkování, protože buď tedy je proti migraci, anebo proti ní není. Protože já odmítám označení nelegální migrant, protože podle globálního kompaktu, kterému se připojili všechny země Evropské unie, včetně České republiky, to je dokument Vysokého komisaře OSN. Podle globálního kompaktu je migrace lidským právem a neexistuje něco, co by se dalo nazvat nelegální migrací. Neexistuje. Je jenom migrace. Není nelegální migrace nebo legální. Je jenom právo na migraci. Takže tenhle ten newspeak, který hovoří o takzvané regulární nebo regulární migraci, je velice nebezpečný a já znovu zdůrazňuju, u všech politiků si musíte dávat pozor, jestli používají tenhle ten newspeak, anebo jestli se mu vyhýbají. To znamená, politik, který vyslovuje slovo nebo spojení, termín nelegální migranti, na něho si dejte pozor, protože buď nerozumí tomu, co to znamená, anebo ví moc dobře, co říká. Protože nelegální migrace je pouze omluvou pro to, aby mohli být nelegální migranti zlegalizováni v hotspotových centrech, o kterých se právě včera rozhodla a dohodla Evropská unie. Z tohoto důvodu já tohleto vidím jako šílený proces bláznů, kteří běží na okraji skály a předhánějí se v tom, kdo tam bude rychleji a skočí a zařve hurá. Nic jiného to není. To je doslova proces šílenců, něco neuvěřitelného. A co mě znepokojuje, tak je důvěřitost jednotlivých lidí a občanů, kterým stačí jenom si pustit mainstreamové médium, poslechnout si slavnostní a bujary a veselé oznámení jednotlivých politiků, že byla nalezena schoda, byla nalezena dohoda v Bruselu, ale ve skutečnosti byla nalezena pouze taková dohoda, která umožní legalizování migrantů. Aby už nemohl nikdo je označovat za migranty nelegální. Takže i takový, řekněme, odpůrci migrace, jakým je Viktor Orbán, i oni si musí dávat pozor na to, aby neříkali takové ty výrazy, jako je nelegální migrace. Protože do značné míry i Viktor Orbán musí vytvářet takový politický balet a trošku tanečky, to znamená, musí přejímat bruselský newspeakový slovník, aby ho tam úplně neuštípali a neukousali, protože on kdyby začal říkat, že je proti veškeré migraci, to znamená, aby nikdo z Arabů a nikdo z Afričanů neproudil nejenom do Maďarska, ale do celé Evropy, tak by se dostal na seznam takzvaných extrémistů, na kterém se nachází podle mainstreamových médií o Tomio Okamura a další politici a politici AFD a Svobodní v Rakousku a tak dále a tak dále. Takže na tady to si musí, nebo on si na to chce dávat, Viktor Orbán, velký pozor, aby nebyl zařazen mezi takzvanými partnery v Bruselu na takovýto vyhrazený piedestál, kterého se všichni politici v Evropské unii bojí. Protože kdyby je někdo označil za extrémisty, tak
oni už by nebyli zváni na všechny ty meetingy a na všechna ta setkání a takzvaně by byli vyčleněni ze svého středu, že by byli jakoby mimo dění a mimo prostor, takže i maďarská politika se snaží trošku kompenzovat některé postoje, které minimálně mediálně tlumočí, ale zatímco u Viktora Orbána asi nemáme strach, že by měl nějaké promigrační nálady, tam to nehrozí, tak u některých dalších politiků v Evropě se toho musíme opravdu reálně obávat, že jejich takzvané protimigrační výroky jsou pouze rétorická cvičení, která naprosto padají při hlasováních v Evropské unii a jinde na mezinárodních fórech. To jsme viděli při schvalování Marrakeše, to jsme viděli při hlasování v Lucemburku ze strany pana Metnara o pokračování nebo nepokračování vyjednávání o Dublinu, aby následně se ukázalo, že Evropská unie místo Dublinu upekla něco daleko brutálnějšího. Takže já bych ti předal slovo, Vítku, aby si také komu něco řekl. V posledních 12 minutách se ještě zaměříme na Andreje Babiše, protože ten vystoupil ve francouzském deníku Figaro a pronesl tam docela zásadní skutečnosti ohledně České republice, které se v podstatě kontrastně liší od toho, co prohlašuje v České republice, což přesně podporuje ty věci, které tu pronášíme o českých politicích a na které upozorňujeme, že něco jiného říkají doma a něco jiného potom dělají a říkají mimo naše hranice v zahraničí. Tak o čem tento rozhovor Andreje Babiše v deníku Le Figaro ve Francii pojednával a co tam Andrej Babiš říkal nebo uváděl a na koho útočil z českých politiků, se kterým ještě před několika měsíci byl ochoten jednat v rámci složení koalice, což je na tom to nejhorší. No tak Andrej Babiš pro deník Le Figaro uvedl některé výroky, které skutečně jsou alarmující. On tam popsal svoji zkušenost s multikulturalismem. Popsal dobu z 80. let, kdy byl pod podnikem zahraničního obchodu Petrimex, kdy byl vyslaný na pracovní stáž do Maroka se svojí manželkou a v listu Le Figaro popisuje, jak oni neměli problém, tedy on a jeho manželka neměli problém se multikulturně přizpůsobit marockému arabskému prostředí. Jeho manželka přinosila během Ramadánu šátek, to znamená, oni se dokázali přizpůsobit a Andrej Babiš chce, aby i migranti v Evropě, když přijdou do Evropy, aby se přizpůsobili. Až do této chvíle, do tohoto okamžiku, jeho rozhovor je v pořádku. Protože i my souhlasíme, že jestliže někdo přijde do evropského prostoru a chce v něm setrvat, tak by se měl přizpůsobit. Jenže potom následuje něco neuvěřitelného. Já teď budu citovat, co on uvedl. Ve Francii máte miliony lidí ze severní Afriky, kteří přišli pracovat a zůstali. Pracovat, no, to nevím teda. Dále tam uvádí. To samé v Německu. Ale u nás máme z tohoto systému obavy a máme extremistické hnutí SPD, které tohoto strachu využívá. Lidé jsou znepokojení, vidí atentáty, útoky proti mladým dívkám v Německu. Samozřejmě je tu velká propaganda. Konec. Závěr citace. Takže Andrej Babiš de facto v jednom nebo ve dvou souvětích nebo ve třech souvětích de facto uvádí, že migranti přicházejí do Evropy pracovat. Do Francie, do Německa. Já bych upozornil Andreje Babiše, že minimálně tady v Německu pracuje z 1,3 milionu migrantů, kteří sem přišli podle informací německého pracovního úřadu, pracuje pouze 38 tisíc migrantů. Z téměř 1,3 milionu. 38 tisíc. A jenom pro informaci pana Babiše, 92% je ve státním sektoru. To jsou tvrdá čísla německého pracovního úřadu. No a pokud vás zajímá, co je to státní sektor, no tak to si dovedete představit. Státní sektor, to jsou úřady, to jsou různé tlumočení, různé služby, které se týkají úklidů, pomoci v různých organizacích a tak dále a tak dále. Protože tady v Německu je spousta neziskového sektoru nebo neziskovek se státní účastí, to je trochu jiné než v České republice. Tady má stát hodně jako podílu v jednotlivých
neziskových subjektech, takže to je práce pro neziskovky, pro neziskový sektor. Já nevím, jestli tohleto je příchod migrantů, aby pracovali. Já jsem myslel, že migranti mají podle těch mediálních pouček nahradit dělníky ve firmách, ve fabrikách. Ale pro boha, pane Babiši, jak by mohli nahradit dělníky ve fabrikách, když mnozí z nich neumí vůbec ani číst? V Africe je téměř 70% negramotnost ze zemí střední rovníkové Afriky. To jsou lidé bez vzdělání. Jak je chcete zaměstnat? To mají být oni workeři, oni pracovníci, kteří mají takzvaně vytrhnout českou ekonomiku. Proboha, to snad nemyslíte vážně. Takže já, to je jenom takový nepřímý apel na pana premiéra. Další věc, co z toho vyplývá, že u nás máme z tohoto systému obavy a máme extremistické hnutí SPD, které tohoto strachu využívá. Zase panu Babišovi. Já mám pocit, že vy jste vyjednával s hnutím SPD před několika měsíci o podpoře programového vyhlášení a prohlášení vlády, o spolupráci s SPD a žádal jste o podporu SPD, aby podpořila vaši vládu. Teď je označujete za extremisty. To myslíte vážně? Takže je to zase jenom mířená otázka na pana premiéra, protože on nás bude poslouchat. Lidé jsou znepokojení. Vidí atentáty, útoky proti mladým dívkám v Německu. Samozřejmě je tu velká propaganda. Propaganda v čem, pane premiére? To, že někdo popisuje fakta, k čemu došlo, někde naštěstí ještě stále mimo Českou republiku, v jiných evropských zemích, to je propaganda. To, když někdo informuje o tom, jak migrant znásilnil nezletilého chlapce ve Vídni na koupališti, nebo kdy mladý migrant podřezal německou dívku. To je propaganda. To, když alternativní server přinese informace, obrázky a svědectví o tomto, to je propaganda? Ne. To je pouze nastavování zrcadla svědomí celého národa, co umožňuje svoji nečinností skrze své volené politiky. Takže to není propaganda. A když někdo přináší pravdivé informace, i když jsou nepříjemné vládnoucímu establishmentu, tak to není propaganda. To je pouze přinášení tvrdého, necenzurovaného zpravodajství, které je nepříjemné. Protože v mnoha ohledech ukazuje neschopnost některých řídících elit k tomu, aby hájili a ochraňovali národní a pronárodní zájmy dané země. Takže já vidím v tomhletom výroku Andreje Babiše pro Le Figaro něco, co je pokroucením faktu nebo jednotlivých, řekněme, stanovisek toho, kdy je nebo kdy jsou hledány omluvy pro to, že Česko nechce přijímat migranty. A Andrej Babiš to pro Le Figaro takto vysvětluje způsobem, že za to může propaganda, kterou potažmo šíří extremistická hnutí. Takže tohleto, když si přečte francouzský čtenář, tak se zhrozí a zjistí, že odpor proti migraci v České republice zařizuje extremistické hnutí, nějaké hnutí, a že za to může propaganda. Rovná se informace alternativních serverů. Takhle si to přeloží tyto výroky francouzský čtenář. Takže je to další útok proti SPD, je to další útok proti české zpravodajské alternativě a je to další hřebík do rakve národních zájmů České republiky. A to jenom jeden den poté, co byl Andrej Babiš jmenován spolu se svojí vládou do čela nové vlády, která je designovaná, která ještě musí získat podporu poslanecké sněmovny. Pouhý jeden den poté, co se stal se svojí vládou znovu premiérem.
já nevím, je to smutné, je to tristní, ale pouze to opakuje nebo potvrzuje to, co my neustále říkáme, že neexistuje setrvání členství v Evropské unii bez přijímání migrantů. Taková varianta neexistuje. A Andrej Babiš pouze naplňuje tento předpoklad. Takže já bych ti vrátil slovo, Vítku, a dali bychom si asi přestávku. Ano, protože načínat nějaké téma pár minut před 20. hodinou by vyústilo v velké zpoždění a přetáhnutí právě po 20. hodině, takže skončíme trošku dřív o jednu, dvě minutky. Jirko, a dáme dvě písničky, dáme teď. Jdu? Ano, samozřejmě mám připravený dvě. Jarka Nohavicu z Pio Squad a Eňu, vyjde to na nějakých 8-9 minut. Pro info. Takže fajn, můžu? Super. Fajn, jdeme na to. Dojezte knedlíky. Vypněte fotbal. Domlaskněte kuželku. A dokoukejte vaší oblíbenou telenovelu. V pátek od 19 hodin přichází smršť událostí a informační nátřes. Informační nátřes. Zapněte si svobodnou vysílačku. Ale zvukově utěsněte dveře i okna, aby vás neslyšeli sousedé. Mohou vás totiž udat za poslech protievropské propagandy. Proto buďte tuctoví, všední a hlavně nevybočujte. Pokud vystrčíte svobodně hlavu, nemilosrdně vás pokosí motorovou pilou. Demokracie? Ano, ale pouze ta po jejich. Proto zapalte svíčky, kupte pár plyšáků a semkněte se s námi v boji proti bruselskému terorismu. Šéfredaktor zpravodajského portálu Ironet.cz pan VK komentuje aktuální události posledního týdne na vnitrostátní i zahraniční politické scéně. Z Gance Čechyše Polk jistajíme simulantní pandem. Zákulisní informace, které se nám vždy nemusí líbit. A komu tím prospějete, co? Geopolitické analýzy, rozvědky, zpravodajské služby. Buďme napřed ve vnímání informačního pole řídících mocenských procesů. Mocenský tenzor je neúprostný. Máte zaseknutý kompas na západ? Každý pátek od 19 hodin si k nám přijďte pro nový, protože nám funguje na všechny čtyři směry. Pátek od 19 hodin šéfredaktor zpravodajského portálu Ironet.cz pan VK krátký myšvy jeho atamanského bičíku vypumpuje náš tlak na 158%. Vedoucí kolotoče. Ve společném programu na svobodném vysílači CS. Vítejte do druhé části pořadu Hovory u klábosnice aneb co týden šmajznul, myslím tím naše iluze a doufám, že po dvou pěstských písničkách od Jarka Nohavici z Pio Squad a Eně máte uklidněné nervy a už teď se těším, co si pro nás Vítek a pan VK připravuje za další jobovky. Pánové, slyšíme se? Tak na další obovky, na naše webovky. Jirko, slyšíme se, VK, taky se slyšíme? Slyšíme se výborně. Perfektní, můžete pokračovat. Tak jak už Jirka zmínil, nervy jsou uklidněné, tak pojďme na další události. Máme tu světlo na konci tunelu, i když nevím, jestli to světlo představuje Zdeněk Bakala, jestli Zdeněk Bakala představuje spíše to světlo nebo ten tunel v souvislosti s OKD, je to spíše příznačnější, ta první varianta. Máme tady další informaci, které budeme věnovat tuto další hodinu, protože je poměrně rozsáhlá a budeme tady probírat spoustu, řekněme, hlavních linií a podlinií a událostí, které s tím souvisí, organizací, nadací různých a tak podobně. Takže se připravte na koktejl docela podstatných a zajímavých informací.
Lidé s napojením na Zdeňka Bakalu, Karla Janečka a George Sereše chystají spuštění největšího pro amerického zpravodajského serveru v České republice. Redakce bude složena z bývalých zaměstnanců Bakalovy ekonomie a České televize. V pozadí stojí také lidé a firmy napojené na cínovecké litium. Šéfredaktorem připravovaného digitálního časopisu nebo tohoto zpravodajského serveru bude pravá ruka Zdeňka Bakaly, bývalý šéfredaktor Bakalova serveru Aktuálně.cz Pavel Tomášek. Mimochodem Aktuálně.cz jsme tu informovali před několika týdny, že přišel s tou připravovanou zprávou ohledně ministerstva vnitra o extremismu, zpráva o extremismu v České republice, kde označovali průnik jakýchsi extremistických směrů do přímo na půdu parlamentní sněmovny, čímž samozřejmě mířili na SPD. To znamená, že Aktuálně.cz má spojení se Zdeňkem Bakalou a tedy na zpravodajské různé, řekněme, události v utajeném režimu, které se nedostávají na veřejnost právě díky tomuto spojení s ministerstvem vnitra. Ale to jenom tak odbíháme na opak, protože to má i třeba Respekt a další. Ale hlavním investorem tohoto připravovaného serveru je skupina kolem nadačního fondu nezávislé žurnalistiky. Jedná se o českou nadaci, jejím čele sedí pravá ruka Zdeňka Bakaly, programová manažerka Marie Vichterlová, bývalá PR manažerka Bakala Foundation, a právě tato nadace je hlavním investorem v připravovaném zpravodajském serveru. Nicméně, abychom si udělali pořádek, začněme VK tímto nadačním fondem, který je hlavním investorem tohoto zpravodajského serveru, nadačním fondem nezávislé žurnalistiky. Co to je za fond, kdo v něm figuruje a jaké projekty financuje? No tak nadační fond nezávislé žurnalistiky je v podstatě, dalo by se říct, neziskové sdružení, nebo spíš jakýsi ekonomický fond, jehož úkolem je podporovat takzvanou nezávislou žurnalistiku. Ta nezávislost je tam teda hodně jako v uvozovkách, protože když se podíváme na výjezd některých posledních dotačních titulů, to znamená některých posledních recipientů nebo příjemců dotací od tohoto fondu, tak tam skutečně nacházíme nám velmi dobře známé servery Fiat Alternativy, a každý vlastně v podstatě, kdo si jenom přečte ten článek na Aeronetu, tak mu musí být naprosto jasné, že to je něco naprosto neuvěřitelného, co všechno dneska se dá označovat za takzvaně nezávislou žurnalistiku. Samozřejmě dneska v dnešní době každý si může financovat, koho chce, nebo kdo chce, si může podporovat, koho chce. To není ten problém. Ten problém je někde v něčem úplně jiném. Zdroje, to znamená finance, investice, které přicházejí do financování subjektů, jako je například Hlídací pes, Deník referendum, A2Larm.cz a další subjekty, tak ten zdroj, ten původ těch peněz je zcela zjevný a je zcela značný. A všude, kde tam vlastně se podíváme na jednotlivé vlastně příjemce a vidíme jednotlivé organizátory, tak všechno se točí neustále dokola okolo lidí Zdeňka Bakaly. To znamená, že nezávislý fond, nebo řekněme nadační fond nezávislé žurnalistiky, je v skutečnosti jakýsi, já tomu říkám, nadační ekonomický offshoot, znamená jakási odnož jakýchsi ekonomických a mediálních aktivit Zdeňka Bakaly. A proč k tomu dochází, hlavně v poslední době? Já to v tom článku uvádím, ale musíme se to tady rozebrat. Od vypuknutí, řekněme, krize na Ukrajině, to znamená ukrajinského Majdanu, od roku 2014 můžeme říkat, tak se začaly řešit takové nové tématické celky, jako je například hybridní válka, informační válka, vliv proruských médií, ochrana transatlantických hodnot a transatlantických vazeb a tak dále a tak dále. Nicméně, to, o čem se nehovoří, a to je, myslím si, to nejzásadnější, je ztráta důvěry občanů v takzvaná velkoplošná mainstreamová média. Lidé přestávají těmto mainstreamovým outletům, těmto
serverům, těmto novinám, těmto časopisům, těmto televizím mainstreamovým přestávají věřit. Lidé si začínají vyhledávat informace na ne-mainstreamových zdrojích, na ne-mainstreamových serverech, na takzvané alternativě. Ale nikdo nehovoří o tom, z jakého je to důvodu. To není kvůli tomu, že by někdo přišel a zafinancoval obrovské peníze někde zvenku, někde z nějakého vnějšího prostoru, jmenovitě, ať uděláme radost těm, co nás poslouchají, těm sledovatelům, někdo z Ruska, ale třeba i obráceně, někdo ze Spojených států, i když to by bylo na jiné téma. Ale tohleto je proces, který vychází ze samotného mainstreamu. Protože kdyby mainstream nedošel do těch konců, ve kterých se nachází, to znamená naprostého úpadku mainstreamového zpravodajství, objektivity, pravdivosti a tak dále, tak by alternativa nikdy nevznikla. A nejenom, že by nevznikla, ona by nikdy nezískala i svoji prestiž, ona by nikdy nezískala svoje čtenáře, svoje podporovatele, ona by nikdy v podstatě nebyla třeba. Kdyby mainstreamová média dělala svoji práci jako v dávné, kdysi velmi dávno vzdálené minulosti. Takže tohleto je systémový problém. To, co probíhá, je systémová krize důvěry veřejnosti v mainstreamová média. A Zdeněk Bakala si tohleto uvědomuje, protože on není hlupák, on je inteligentní. A on ví, že značka Ekonomia, Respekty, Aktuálně, já nevím, Hospodářské noviny, všechno tohleto, co on vydává, tak nemá mobilizační sílu na to, aby zvrátilo procesy, které probíhají v celé České republice. No to jsou procesy ztráty důvěry v mainstreamová média. To znamená, jeho produkty mediální, informační, k tomu nemají potenciál. Nemají k tomu kádry, jednotliví redaktoři, jeho zaměstnanci nemají ten potenciál, aby skutečně se dostali na určitou úroveň. Jenže má to ještě jeden rozměr. A ten rozměr je ideologický, že i kdyby se o to snažili, tak toho nebudou schopni, protože cílem nejenom Bakalových médií, ale všech mainstreamových médií je reflektování takzvané veřejné objednávky. No a veřejná objednávka je ta, která dotuje a generuje peníze pro dané subjekty. To znamená, mainstreamové médium, dobře se podívejte, jakékoliv, když ho otevřete, a nemluvím jenom o iDnes.cz nebo o novinkách.cz, ale jakékoliv mainstreamové médium, pokud se nejedná o veřejnoprávní, to je na jinou diskuzi, tak je od zhora dolů, zleva doprava, zevnitř, zvnějšku, všude, po stranách, naplněno reklamou. A tato reklama generuje peníze pro tyto servery. A mainstreamové médium si nemůže dovolit publikovat informace, které vedou proti globalizaci. To je to nejtragičtější konstatování. Protože všechny reklamy, které tam vidíte, všechny, ať je to na potraviny, na zboží, na půjčky, na hypotéky, všechno jsou to produkty nadnárodních globalizačních celků. Ano. Které by nikdy okamžiku, v tom momentě, když by vyšel pravdivý proti migraci, proti globalizačním tezím, jediný článek, okamžitě by tyto servery přišly o své mamutí globální inzerenty. Proto mainstreamová média nikdy nemohou být už nezávislá. Jsou plně otroky globalizace. Plně. Není cesty zpět. Je to zase znovu objektivní, jednosměrný proces. Zdeněk Bakala pochopil, že jestli chce bojovat proti alternativě, musí použít jediné procesy, které mu zbývají, a to je majdanizace informačního prostoru v České republice. To znamená, musí převzít procesy, které probíhaly před několika měsíci na Slovensku.
snaha o státní převrat, snaha použít média jako zbraň, to znamená, jediné, co mu zbývá, je weaponizace médií, weaponizace zpravodajství. A prvním nepřítelem pro Zdeňka Bakalu bude Andrej Babiš. Je to naprosto zjevné. Takže to, co my můžeme očekávat na podzim a potom v dalších měsících po spuštění tohoto nového serveru Zdeňka Bakaly, je obrovský drive a tlak, který bude kopírovaný ze slovenského deníku N, který má úzce spolupracovat a má de facto pomoci vytvořit jakýsi český offshoot, to znamená českou odnož pro, řekněme, mediální činnost na území České republiky, tak bude plně kopírovat po svém spuštění ty mediální procesy, které jsme viděli nejenom od tohoto slovenského deníku, ale od ostatních slovenských deníků při kauze takzvané vnitrostátní politické krizi Ficovy vlády během kauzy zavraždění Jána Kuciaka na Slovensku. Protože to, co jsme tam viděli, byl zorchestrovaný pokus o vyvolání státního převratu a o svržení vlády za přímého řízení nadnárodního neziskového sektoru George Sereše, který osobně skrze své lidi na toto dohlížel. Naštěstí se mu to nepovedlo, protože do těchto procesů zasáhl Berlín. A to teď nebudeme tady rozebírat, kde tam byla ta zásluha toho zastavení, ale ten útok měl takovou dikci a měl takovou razanci, že skutečně mohl svrhnout a přepsat politické nastavení v celé Slovenské republice. To, že k tomu nedošlo, to je jediné štěstí, protože tím by byl nastartovan majdanizační proces slovenské politiky, která by se okamžitě v tom momentu stala druhým Polskem. Politicky, zahraničně politicky, vojensky. Okamžitě by začaly proudit na Slovensko americké jednotky a americké sbory. Protože Slovensko by mělo být součástí plánu tzv. Trojmoří, včetně České republiky, včetně Polska a tak dále, tak dále. O tom dneska nebudeme hovořit. Nicméně Američané tvrdě pracují na realizaci projektu Trojmoří. A to, co, k čemu došlo včera v Bruselu, tak to Američanům trochu skřížilo plány. Protože tam bylo cílem, aby se Evropská unie rozešla ve zlém, aby došlo k nedohodě. To bylo cílem Američanů včera v Bruselu. To, co je pro nás negativní, je, že to bylo za cenu posílení globalizačních procesů. Opět vidíš, Vítku, že boj proti americkým neokonům lze vyhrát jenom díky posílení globalizačních procesů. Přesně, no. Které nás také ničí. Které nás zničí úplně stejně. Jinak nelze americké elity porazit, které usilují o rozbití Evropy, Evropské unie, aby mohli prosadit projekt Trojmoří. Je to šílený boj, to znamená prosazování národních zájmů je přesně uprostřed mezi bojem globalistů proti neokonům. A to jsme viděli včera a viděli jsme to i v tom prohlášení, kde globalčiky přesně pojmenovali své nepřátele alternativu. Dezinformační servery. Globalčiky. Takže tohle to jenom, co probíhá a k čemu dochází, tak pouze ukazuje, že Zdeněk Bakala se snaží majdanizovat mediální prostor v České republice. A proč, z jakého důvodu? No, je to jednoduché. Každý to vidí. Nějaký neznámý, neví nikdo, kdo ho provozuje, nějaký Aeronet, tohleto, všechno ty reportáže, tak prý jsme ovlivnili volby tím, že jsme přišli s kauzou litium, to je prý naše zásluha, naše vina. Všude je to jakoby bráno za bernou minci, fakt, přitom my jsme tu informaci pouze rozpracovali, ale ta nevycházela od nás. Ta byla od jiných alternativních serverů, které ovšem nemají ten mediální profil,
jako má Aeronet, takže zkrátka nasazují nám psí hlavu a my jsme pouze informovali o tom, co probíhá na úrovni vlády, co probíhá okolo Cínovce, co probíhá v Austrálii, okolo European Metals Holding a tak dále a tak dále, ale to všechno byly informace, které se neobjevovaly v mainstreamu. To znamená, že touto kauzou získala Alternativa svoji pozici. To znamená, ono se ukázalo, vidíte, ona ta Alternativa přináší informace, které jsou validní, přináší informace, které jsou výbušné, jsou explozivní, ale je třeba je označit za dezinformační média. Tou nálepkou, ale to už nefunguje. To už nefunguje na lidi a oni to vědí. Proto, a to se ukazuje i při voleb, proto oni útočili proti Andreji Babišovi všechna ta Bakalova média, všechna ta Fiat alternativní média, jako je Forum 24, pana Šafra, Hlídací pes, pana, no, teď si nemůžu vzpomenout na jeho jméno, pana šéfredaktora. Já si taky teď nevzpomenu. Břešťan. No. Břešťan. Pana Břešťana, Echo 24, pana Balšinka. Všichni šili, Sabina Slonková, neovlivni.cz. Všechny tyto čtyři Fiat alternativní servery šili do Andreje Babiše jako o život. A nezmohli naprosto nic. A všichni šili do Aeronetu a do všech těch dalších serverů a nezmohli naprosto nic. Takže oni začínají chápat, že musí dojít k procesu majdanizace i za cenu vyvolání nepokojů v ulicích, i za cenu vyvolání státního převratu. Protože Babiš je pro ně stělesněním zla. Z jasných důvodů, protože Babiš je největším nepřítelem amerických neokonů. Jakkoliv to zní neuvěřitelně a podivně, z jakého důvodu. Vždyť on přece vychází Američanům vstříc. Robert Pelikán, jeho člověk, vyšel vstříc při vydání Evgenia Nikulina. Jeho vláda vyšla vstříc při vyhoštění 3 ruských velvyslanců kvůli vymyšlené kauze Novičok, se kterou přišla britská vláda. To znamená, Andrej Babiš vychází. Stropnický podpora, ale... Ano, stropnický, přesně tak. Takže Andrej Babiš se snaží Američanům vycházet vstříc, ale oni stejně jdou proti němu. A proč a z jakého důvodu? Protože nevím, jestli si to uvědomuje Andrej Babiš, ale on nikdy nebude miláčkem amerických neokonů z toho důvodu, že on je globalista. Tím, že má globalistický podnik s názvem Agrofert, on, že je globalisticky zakotvený, nikdy se nemůže stát přítelem a příznivcem a být podporován ze strany amerických neokonů. Stane se maximálně jejich sluhou. Já nevím, jestli on to ví, jestli to tuší, ale při nejbližší příležitosti oni se ho pokusí odstranit. A proč a z jakého důvodu? No jenom kvůli tomu, aby oslabili Miloše Zemana, který je jediný, který Babišovi v tandemovém systému rozumí. A rozumí vyšším procesům. To je ten paradox. Přitom Babiš dělá mnohé kroky, které jdou proti Miloši Zemanovi. Například právě ono vydání Evgenia Nikulina do Spojených států. Ale i Andrej Babiš a i Miloš Zeman ví, že to je tandemová politika. To znamená různé procesy řízení, kde se nemusíme shodnout, ale přitom táhneme za společný provaz, čímž vytváříme společný mocenský tenzor. Různě směrované vektory, ale předem daný cíl. To je mocenský tenzor a to je tandemové řízení. Aby si někdo nemyslel, že tandemové řízení je o tom, že když dva lidé spolupracují a dělají stejné věci. Pozor, to není tandem. To je dualita. To je něco jiného. Duální řízení je úplně něco jiného. Tandemové řízení je o řízení, kdy dva dělají různé kroky, různé směry, táhnou jakoby na oko proti sobě, to znamená dělají kroky proti sobě, ale ve skutečnosti sledují stejný cíl. To je ten zásadní rozdíl. Takže tandemové řízení není o tom, když dva politici si padnou okolo krku. A když dva politici jdou proti sobě, tak to neznamená, že nepracují v tandemu. Naopak Babiš a Zeman jsou doslova učebnicovou
ukázkou tandemového řízení. Druhou učebnicovou ukázkou tandemu je duo Putin a Medveděv. To jsou dvě ukázkové příklady toho, jak funguje tandemové řízení. Všichni víme, že Medveděv táhne jiným směrem, Rusko úplně někam jinam, jakoby zdánlivě, ale zároveň Putin také táhne někam jinam. Ale ne, oni sledují stejný cíl. S různými procesy řízení, které mediálně nebo z pohledu pozorovatelů jsou špatně dezinterpretovány. To samé je ve vztahu Zeman Babiš. Já vím, že je to těžké na pochopení, jak je to možné, ale to je právě mocenský tenzor. To znamená, máte dvě síly, které jdou jakoby proti sobě, jdou nesouvisle sebou. Jedna táhne jedním směrem, druhá táhne trochu jiným směrem, ale ve skutečnosti sledují stejný cíl. To znamená, oba dva, řekněme směrové vektory, táhnou tento svazek mocenských vektorů směrem k jednomu cíli a tím je vytvářen mocenský tenzor. To znamená dopředu programově nastavené silové směrování politiky. I přesto, že tenzory jdou proti sobě nebo od sebe. No, takže to je v podstatě fyzika překopírovaná do mocenských systémů. No a ten, kdo tohleto pochopí, tyhle procesy, tak má jednoduché potom vnímání politiky, protože zjistí, že lidé, kteří jdou proti sobě, tak ve skutečnosti sledují stejné cíle. To je asi stejné, jako když Andrej Babiš útočí proti Miroslavu Kalouskovi. To je podobný proces mocenského tenzoru. Proč potřebuje Andrej Babiš někoho, jako je Miroslav Kalousek? O tom jsme mluvili nedávno, před dvěma týdny, myslím. To se nebudu opakovat. Takže i v tomto ohledu Zdeněk Bakala ví, že aby dosáhl, řekněme, určitého ukotvení svých zájmů, které má v České republice ještě stále pořád, tak potřebuje ovládat mediální prostor, který už dneska není ovládán těmi tradičními metodami, jako byl dlouhá léta předtím. To znamená, dneska už nestačí vytisknout časopis a uvést toho do oběhu ve stáncích. Dneska je internet a lidé si mohou získávat informace nejenom z toho tisku a nejenom z té mainstreamové televize. Dneska si můžou otevřít jakýkoliv server, můžou si získávat informace i z e-mailů a proto si všimněte, že největšími nepřáteli dnes těch klasických médií, tradičních, jsou alternativní média a e-maily. Samozřejmě. Všude se dívejte na ty projekty. Jeden z projektů například ze zmíněných zafinancovaných projektů nadačního fondu nezávislé žurnalistiky je boj proti e-mailovým dezinformacím. Boj proti takzvaným internetovým šmejdům. To znamená proti lidem, kteří rozesílají v e-mailech takzvané dezinformační proruské texty. To znamená, těmto organizacím jde o likvidaci svobody vyjadřování. Chtějí vám zakázat i přeposílání článků v e-mailech. No a to se dostáváme k jakým procesům? No, přece k zahazování e-mailů. No a na jakých serverech byly e-maily zahazovány občanům České republiky? No, na serverech, které provozuje společnost Ekonomia, Zdeňka Bakaly, servery Centrum.cz, Volný.cz, Atlas.cz. Což je zase informace, se kterou jsme zase přišli my jako Aeronet. Takže už určitě rozumíte, proč oni jsou zoufalí z toho, že jejich procesy řízení skrze jejich média nefungují. Oni útočili proti Babišovi, nic to neudělalo. Útočili proti alternativě, nic to neudělalo. Jsou prostě jaloví, jejich procesy řízení jsou jalové, nemají sílu ovlivnit veřejné mínění. Takže je třeba přijít s novým projektem, který bude mnohem militantněji nastavený. No a když to neumí současní redaktoři, no tak musí přijít někdo, kdo bude v roli poradců, kde to takzvaně umí odpálit. To znamená informace a zkušenosti ze slovenské Fiat alternativy. Z jednoho největších slovenských Fiat serverů deníku N, což jenom pro ty z vás, kteří nemají v tom přehled, tak deník N vznikl jako odštěpenecká frakce
redaktorů největšího slovenského deníku SME. To znamená, to jsou bývalí redaktoři deníku SME, VIS, jako v České republice, Mladá fronta Dnes. To znamená největší mainstreamový deník. Poté, co ve SME získal minoritní podíl, nebo získala minoritní podíl skupina okolo podnikatelů Penta, z Penty, tak tito redaktoři se rozhodli, že odejdou a vytvoří vlastní takzvaně v uvozovkách nezávislý deník N, ale tam, no, kdo to podpořil, to bylo na jinou diskuzi, to není dneska čas, kdo všechno z těch různých neziskových nadnárodních fondů a Sorosu všechno podporoval, rozjezd, to by bylo na jinou diskuzi. Takže oni chtějí tyto zkušenosti z pokusu o státní převrat proti Robertu Ficovi chtějí využít a zužitkovat i v České republice. To znamená vytvořit nový subjekt, který zužitkuje zkušenosti ze Slovenska a pokusí se je naroubovat a implementovat do českého mediálního prostoru. No a budou tam mít u sebe i pana Moláčka, pana redaktora z České televize, jehož úkolem asi si představíme naprosto jednoduše, co bude jeho úkolem. Jeho úkolem bude dostat nový server, nový digitální časopis do zpravodajství České televize. To je naprosto jasné. Oni budou potřebovat reklamu, to znamená, aby zaplnili mediální prostor na veřejnoprávní televizi. Konec konců dneska vidíme, když si pustíme všechny ty české televize, tak tam vidíme neustále pečené, vařené, pořád okola redaktory z Bakalových médií, ze všech těch jeho tiskovin a tak dále a tak dále. Takže to se pouze jenom překopíruje pod jinou hlavičku. To znamená dneska, když už ekonomia nemá ten mediální tlak, nemá ten mediální drive, aby ovlivňovala procesy veřejného mínění, no tak musí vzniknout nový subjekt, úplně něco nového, co bude de facto mít takzvaně drive, to znamená, bude to mít ten tah na branku, aby vlastně se ukázalo, že tohle je naše pravda a my dokážeme toho Babiše opravdu zlikvidovat nebo opravdu na něho vytáhnout něco neuvěřitelného. A stejně tak dokážeme třeba bojovat i proti těm proruským dezinformačním alternativním serverům a tak dále a tak dále. Takže pro ně je to už de facto poslední varianta. Ono není jasné, jestli to vyjde, jestli uspějou, nic jiného jim už nezbývá, ale zkusit to musí, protože jak se ukázalo, na Slovensku to šlo. Tam skutečně si Fiat Alternativa vydupala odstoupení Roberta Fica z funkce předsedy vlády. A to je jedno, že místo něho nastoupil člověk, který je pravá ruka Roberta Fica, pan Pellegrini. Jo, to je jedno. Jim prostě šlo o to dostat Roberta Fica pryč z pozice premiéra. No a to se jim povedlo. Takže je logické, že i Bakala si řekne, no, když to šlo na Slovensku zbavit se premiéra, proč by to nešlo v Česku? Proč bychom nemohli se zbavit toho Babiše? Takže co, a teď k čemu se teď dostáváme? Do jaké pozice? My jako alternativa, se jenom taková řečnická otázka. Znamená to snad, že bychom měli Bakalovi fandit, aby sundal v uvozovkách Babiše? Chápete? To je šílená varianta. No to samozřejmě nemůžeme. Jenže to znamená teda, že podporujeme Babiše? Když nechceme, aby Bakala sundal Babiše, to je opět mocenský tenzor. Znovu jsme u něho. Další příklad, jak funguje mocenský tenzor. My nemůžeme pomoct nikomu. Ani Babišovi, ani Bakalovi. Protože jinak bychom se stali součástí procesu, který bude mimo naší kontrolu. Protože Bakala reprezentuje Američany, Babiš, Evropské unie. Ano. Přesně tak. Bakala je člověkem neokonu a Babiš je globalista. Takže z tohoto důvodu my jsme v pozici nula. My nemůžeme do toho procesu zasáhnout, protože bychom změnili chod procesu a stali bychom se součástí těch procesů. No, bohužel to se stalo v případě i té kauzy, která byla zneužita, to znamená kauzy Lithium. Tam skutečně se dá říct, že jsme jako pomohli Babišovi.
tou kauzou. Ale ne kvůli tomu, že bychom mu řekli, aby to použil, ale kvůli nečinnosti dalších alternativních politických subjektů. O tom jsme hovořili už několikrát. Že my jsme rozesílali už v květnu minulého roku. Byl první článek na Aeronetu v květnu, potom v červnu, no a potom ten hlavní, poslední byl vlastně 17 dní před volbama v říjnu, kdy jsme upozornili, k čemu došlo ze strany pana Havlíčka, ministra průmyslu, který podepsal tehdy v Ústí nad Labem to memorandum z Australany o těžbě cínu a tak dále a tak dále. No a teprve tehdy se toho někdo chytil. No ale kdo se toho chytil? No nebyla to SPD. Nebyli to v podstatě, nebo nevyužili to ani komunisté, i když oni byli ti, kteří svolali tu mimořádnou schůzi parlamentu 5 dní před volbami kvůli litiu. Tak jim to nevyhovovalo, teda ne nevyhovovalo, jim to nepomohlo. Ani komunistům to nepomohlo. Profitoval z toho jenom Andrej Babiš, který to uměl mediálně zkrátka využít. A já jenom zůstávám jako v takové otázce, jestli opravdu v té kauze toho litia se něco bude ze strany pronárodních zájmů opravdu dít. Protože my tu kauzu stále sledujeme. A v Austrálii došlo k další emisi cenných papírů naproti těžbě litia. Znovu. To znamená, Australané emitují další a další a další emise cenných papírů a přitom ještě vůbec nic netěží. To znamená, jako by to už bylo zabukované, jako by to bylo zamluvené dopředu, že budou těžit. Že český stát z toho nebude mít ani korunu. No a vláda byla sestavována 295 dnů. A teď je otázka, jestli dostane vůbec důvěru, to ještě taky otázka. Takže skoro po roce začne vláda pracovat, no a jestli se bude zabývat litiem, protože tam je teď status quo, to je úplně mrtvý. Takže my to stále sledujeme a tam to zatím vypadá jako, že nikdo do toho nechce vrtat, jako, protože Australani nekomunikují a oni pouze poslali informaci koncem minulého roku, to byla poslední jako taková hlavní informace, kde oznámili české vládě, že stále považují původní dohody za stále platné ve smyslu toho, že všechny kroky, které byly učiněny, že zůstávají v platnosti, to znamená, oni mají tu žádost o to, aby mohli dělat ty průzkumy, které nadále dělají. Geomet dále dělá průzkumy, to znamená, všechno jede dál. Oni dále investují peníze do průzkumu. To znamená, dále sypou peníze do toho projektu naproti těm upisovaným akcím na burze v Austrálii. To znamená, dávají do toho více a více a více a více peněz a český stát s tím nedělá nic. Vůbec nic. Protože na to není zájem, není čas, protože všichni řeší sestavování vlády. Rok řeší, nebo 3/4 roku řeší sestavování vlády. A nic. Nic se s tím nehýbá. Takže čas plyne. Tam se investují další peníze. A v nějaké chvíli prostě se řekne, no, Australani už tam proinvestovali moc peněz, my už jim to vzít nemůžeme. Bude vymalováno. Takže já pouze upozorňuji na to, že i Zdeněk Bakala si uvědomuje, že alternativa dělá skutečně dneska práci za mainstream, přinášíme jako alternativa obecně, jak teda psaná alternativa, tak i rozhlasová, že všechno to, co alternativa dělá, tak v dnešní době de facto nahrazuje plně roli mainstreamu a oni z toho mají obavy, protože ví, že jejich moc klesá. To znamená přinést majdanizaci a procesy majdanizace do mediálního prostoru ze Slovenska, do českého mediálního prostoru, je jedním z posledních vlastně pokusů a poslední šancí, jakým způsobem obnovit informační dominanci takzvaného mainstreamu. To znamená zaútočit proti Babišovi, který pokud by skončil jako premiér, tak by se dostal do velkých problémů a musel by zřejmě začít prodávat některé své asety v České republice a jako první aset, který by prodal, by byl mediální dům Mafra. To je první, co by prodal. Z mnoha důvodů, samozřejmě. Takže oni chtějí v podstatě vrátit status quo, chtějí dostat Babiše z mediálního prostoru v Česku.
aby opět mohli Američané kontrolovat mediální profilaci v celém informačním prostředí v České republice. No a k tomu používají různé procesy, různé metody a tak dále a tak dále. Takže i z tohoto důvodu vidíme, že proti alternativě jdou nejenom globalisté z Bruselu, ale i americké elity, protože my odhalujeme jejich čachry, které dělají, a jejich spojence a jejich koně, které mají v Česku a na Slovensku a v dalších zemích. Takže boj s těmito, řekněme, našimi soupeři je do značné míry bojem proti dvěma světům, z nichž ani jeden není kompatibilní s pronárodními myšlenkami a s naším ukotvením. Protože jestliže ukotvujeme pronárodní postoje a národní teze, no tak nemůžeme se připojit k žádnému z vektorů, které definují mocenský tenzor. Ani k tomu globalistickému, ani k tomu Pax Americana, americkému neokonskému systému. Ani jednomu. No a co zbývá? No, zbývá pouze ta pozice toho otloukaného uprostřed mezi těma dvěma mlýnskými kameny. Z jedné strany, z druhé strany. Takže proto potřebujeme podporu těch jediných, kteří nás můžou podporovat, to znamená podporu čtenářů, podporu diváků, podporu posluchačů, protože to je jediná podpora, která nám dává zpětnou vazbu, že stále naše práce má ještě smysl. Protože jinou vazbu, opravdu zpětnou vazbu, v žádném případě nedostaneme. Od nikoho nikde. Ani posluchačskou, ani čtenářskou, ani tu podporovatelskou, tu finanční. Žádnou jinou. Takže já bych to tímto jenom ze své strany jakoby ukončil a předal bych ti ještě slovo, Vítku. Já bych, VK, možná ještě navázal na ty spojitosti, protože ty jsou velmi alarmující, kdybychom se měli opravdu věnovat těm zákulisním praktikám v rámci investování do tohoto nového zpravodajského serveru Zdeňka Bakaly, lidí, respektive lidí kolem něj. Kdybychom se měli zaměřit přímo na tento nový Bakalův proamerický zpravodajský server, tak vedle Pavla Tomáška, kterého jsme tu zmínili, který jsem přešel z Bakalova aktuálně CZ, tak v tomto zpravodajském serveru bude pracovat Jan Moláček, mimochodem známý redaktor z České televize, čili jako si skvělá pojistka pro zpropagování, pro reklamu České televize nebo pro reklamu na obrazovkách České televize, aby se tento nový zpravodajský server jaksi zpropagoval. Zvali se tam redaktoři právě z tohoto serveru, stal se jaksi známým. A jeho vydavatelem mimochodem bude firma, kterou vlastní Jan Synkanič, který také píše pro Ekonomii, pro Respekt, Zdeňka Bakaly, a je zároveň spolumajitelem firmy Internet Info, vydávající Lupa.cz, Rud.cz, ale také Slunečnice.cz, viz zahazování těch e-mailů, kdy vystartovali na obranu těchto praktik právě tyto servery s vysvětlením, jakým způsobem to probíhalo a jak si zametáním kauzy. A v této společnosti Internet Info SRO sedí Marek Antoš, mimochodem, a Marek Antoš, student nebo absolvent Středočeské univerzity v Budapešti, Zdenka Sereše. George Sereše je rovněž členem správní rady Open Society Fund Praha. A v této Open Society Fund Praha George Sereše sedí třeba i Daniela Drtinová, která spolu s Martinem Veselovským účinkuje v DVTV, streamující rovněž z prostor Bakalovy ekonomie v Karlíně. Čili se nad tím otevírá další stopa vedoucí k fondům George Sereše. Tady máme personální propojení naprosto silné, neprůstřelné. Ale odkud přesně tečou peníze do tohoto Bakalova připravovaného zpravodajského serveru z fondu George Sereš? Jedná se o tu společnost ARX, ARX Equity, jak se to jmenuje, Equity Fund, nebo Equity Foundation? Ano, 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 ano. V rámci Briana Wardroba, nebo jak se jmenuje, nebo jakým způsobem v podstatě tečou do toho ty peníze? Haló, slyšíme se? Ano, slyšíme pořád. Slyšíme se pořád. Já nevím, jestli teda fungujeme. No, já jsem pana VK slyšel před chvilkou teďka vypad, ale jinak jako tady problém nikde nevidím na mý straně. Takže VK možná vypadl. Mám odpověď, a jestli mě uslyšíte, já nevím, já se zkusím ještě jednou teda. Haló? Ano, my tě slyšíme. Ano.
No, no, a teď slyším dobře, no trošku přerušovaně, zase nám někdo, no to nám zase někdo přeje, no slyším se dvakrát, třikrát dokonce. No, tak to je zajímavé, ale my tě slyšíme v pořádku, takže můžeš pokračovat, kdo tedy financuje v rámci fondu Evropské unie, v rámci fondu George Sereše, v rámci ARX Equity Fund, nebo Equity Foundation, nevím, jak se ta společnost jmenuje, co to vůbec je? Dobře. No, je to společnost, která se jmenuje ARX Equity Partners a jejím šéfem vlastně je Brian Wardrop, což je vlastně občan Spojených států, který vystudoval Bostonskou univerzitu, Harvard obchodní školu, takže měl by mít teda nějaké, řekněme, minimálně takové jakoby zkušenosti na to, aby mohl tento fond, který je private equity fond, co znamená soukromé investice, aby mohl manažovat. Nicméně, co je tam na tom opravdu velmi zajímavé, tak že je to nejenom ono, řekněme, systémové propojení, které můžeme registrovat například u některých neziskovek třeba na Slovensku, ale vidíme to i tady, že on byl 12. června 2013 jedním z pozvaných řečníků na investiční přednášce v Budapešti v hotelu Hilton, kde měl přednášku současně s Georgem Serešem, který tam vystupoval se svojí ekonomickou přednáškou investování v rámci obchodních příležitostí na úrovni private equity v prostoru střední Evropy. No a tuhletu přednášku právě opět organizovala Středoevropská univerzita George Sereše, která má teď právě ty problémy, že se musí z Maďarska stěhovat pryč, bude asi tady v Německu v Berlíně mít novou pozici nebo novou adresu. Takže tohle to v podstatě probíhá jakoby na této ose a to, co je důležité, je, že opět znovu se vracíme v podstatě v tom systémovém propojení na osu s Open Society Foundation. Opět vidíme, že když se podíváme na šéfa tohoto nového projektu, to znamená, který tomu bude šéfovat, pan Simkanič, je přímo propojený partnersky na jednak jako autor na Zdeňka Bakalu, skrze svého partnera Marka Antoše je napojený na pražskou Open Society Fund Praha, kde sedí spolu s Danielou Drtinovou z Bakalova DVTV, protože to je zase jako jeho projekt. Paní Drtinová s panem Veselským tam dělají v podstatě jakoby ty moderátory, ale platí to opět Bakala. To znamená, propojení Open Society Foundations, George Sereše a peněz skrze Briana Wardropa a skrze ARX Equity Partners je propojení na kapitál George Sereše. Všechno je to v jednom propojené. No a proč dochází k tomu, že deník N, který byl součástí pokusu o státní převrat na Slovensku se snaží a má ochotu pomoci rozjet nezávislý, nový v uvozovkách nezávislý server České republice. No protože kdo organizoval státní puč a státní převrat na Slovensku? No opět George Sereš. Znovu. Takže je to, všechno to do sebe zapadá doslova jako puzzle, jako skládačka. A všude vidíme stejné lidi, to znamená realizační tým okolo Zdeňka Bakaly, lidi, kteří mají napojení na Open Society Fund, lidi, kteří byli v Budapešti, kteří mají napojení na Středoevropskou univerzitu, to znamená, ať už je to pan Antoš nebo Brian Wardrop, to je úplně jedno, to znamená propojení na Open Society Foundations. A my se na to jenom díváme a říkáme si, no tak ale co to potom znamená? To potom znamená, že takzvané neziskové nebo lépe řečeno nezávislé v uvozovkách, nezávislé zpravodajské servery tohoto typu, to znamená rovná se Fiat Alternativa, de facto je nástrojem prosazování cizích zájmů v různých evropských zemích. Ať už to byla snaha o svržení Ficovy vlády na Slovensku, nebo teď je to snaha o svržení vlády Andreje Babiše. Za každou cenu. Různými prostředky. Za každou cenu. Protože oni vědí, že normální systémy řízení
proti objektivním procesům, jejich součástí je i hnutí ANO a Andrej Babiš, se nedají porazit běžnými prostředky, protože jsou to dlouhodobé procesy, které vycházejí přímo z globalistických, řekněme, principů řízení na první prioritě, to znamená na výchově školní mládeže. Jsou to procesy, které probíhají zevnitř společnosti, naopak zase směrem ze zdola, to znamená řízení na páté prioritě, chemicko-biologické, také na úrovni psychosomatické, to znamená, lidé instinktivně reagují na určité podněty, proti kterým buď bojují, nebo které je přitahují naopak. To znamená i psychosomatická úroveň do značné míry určující pro řízení na páté prioritě. No a my jenom potom vidíme, když třeba přijdou volby, tak lidé se rozhodují potom psychosomaticky podle různých, řekněme, určitých věmů, kdo jak vypadá. Viz velmi zvláštní, charismatický Sebastian Kurz v Rakousku, který očaroval rakouské voliče. Naprosto logicky. A přijde potom někdo, kdo charismaticky okouzlí důchodce přidáním důchodů. Jo? Zrovna jsem teď četl, že důchodci nad 85 let dostanou přidáno v České republice tisícovku. To znamená, Andrej Babiš si už zajišťuje další volební hlasy pro případ, že by byly předčasné volby příští rok na jaře. A to znamená, takové ty systémy řízení jsou velmi silně využívány. A i tak třeba jako kdo voní, to znamená, jsou politici, kteří si kupují volební hlasy tím, že rozdávají koblihy. Protože ta psychosomatická spojitost tam začne působit, kdykoliv si někdo řekne Babiš, tak ucítí vůni těch koblihů. Psychosomaticky podvědomě začne říkat, no to je tak dobrý, ten Babiš. Dodá, jo, ten Babiš, protože ta kobliha je v asociaci, je v mozku prostě psychosomaticky zakódovaná. No, kdo nám dá prostě něco jiného, že jo, kdo nám dá něco jiného? Někde nám dají propisku, no to se vám do paměti jako nějak nezafixuje, ale psychosomaticky skrze jídlo, proto se dělají ty klobásy a ta piva, ty koblihy, protože to funguje na takovou tu rozhodovací psychosomatickou složku, kterou má člověk v hlavě a rozhoduje se potom jakoby nevědomě podle toho, co je příjemné, co je chutné, co voní a tak dále a tak dále. Mají na to odborníky, že konec konců Donald Trump měl i experta na to, jakým způsobem, jaký typ parfému má mít, jako jo, to se, zrovna jsem četl teď, že jak měl všechno vlastně naprogramované, že co je vlastně, jako co ovlivňuje psychosomaticky a tak dále, jakým sprejem mají nastříkat prostě vchod do auly, kde měl přednášku, to znamená, lidé cítí tu vůni třeba toho šeříku nastříkanýho a začnou vnímat úplně v jiné periferii, odbourá to u nich třeba odpor, nebo odbourá to nedůvěřivost a tak dále, a tak dále. Jsou na to studie, to je něco neuvěřitelného. Řízení na páté prioritě, psychosomatické. Takže tohle to používají jako profesionálové, profikové na ovlivňování, rozhodování lidí v sálech, v kongresech a tak dále a tak dále. No, ale o tom nebudeme dneska hovořit, máme už skoro 21. hodinu, já bych to tohle uzavřel, Vítku, dal bych ti slovo a dali bychom si písničku a potom bychom se pustili na telefonické dotazy. Jasně, a jenom možná, VK, slyšíme se teď ještě. Ano, ano, slyšíme. Jo, slyšíme se teď dobře. Já jenom samozřejmě, vážení posluchači, pokud chcete opravdu detailní rozbor v rámci tohoto článku rozboru ohledně nového zpravodajského serveru, určitě jdete na Aeronet, přečtěte ten článek, stojí to opravdu za to. Bychom tady mohli rozebírat další skupiny ohledně Libora Winklera, napojení na skupinu RSE Karla Janečka, která momentálně odkoupila těžbu lithia z Hlušiny na Cínovci a chce těžit i u Horního Slavkova na Sokolovsku a tak dále. To tady opravdu nebudeme rozebírat, není na to čas. Ale my tu občas shodíme nebo střelíme takové vtipné hlášky o tom, že jsme přerušováni, že naše spojení je přerušováno, slyšíme se dvakrát, občas fungují i nějaké výpadky, což může mít samozřejmě technickou povahu, tyto poruchy, a nebylo by to nic nového. Nicméně, VK, já bych se tě ještě nakonec zeptal, nakonec této hodiny možná několik minut protáhneme, ale je to velmi důležité. Totiž jeden pirát, Tomáš Vymazal, člen České pirátské strany, je vedle výboru pro bezpečnost, tak je
předsedou stále komise pro. A teď dobře poslouchejte, to je opravdu oficiální komise, která funguje na půdě parlamentní sněmovny, na půdě parlamentu České republiky, sněmovny. On je tedy Tomáš Vymazal, tento pirát je předsedou komise pro kontrolu použití odposlechů a záznamů telekomunikačního provozu, použití sledování osob a věcí a rušení provozu elektronických komunikací. Já jsem to tady probíral právě u toho rozboru Pirátů před, já nevím, 3-4 měsíci. Tady je důležité to poslední, ano, a pro rušení provozu elektronických komunikací. To je velmi zajímavé. Myslíš, VK, že si mohou spekulativně řečeno trénovat na nás nějaké, řekněme, rušení a podobné interference v rámci určitých nepohodlných pořadů, které jsou vysílány a které mají velmi širokou publicitu? No, co si já myslím, není důležitý. Důležitý je, co je realita, co je fakt. No. Zkrátka, když takový výpadek jste na rušení elektronického spojení. Jo? Když je zkrátka najednou začnou nějaké prostě problémy, tak je to jednoduché zjistit. To znamená, se uvidí, pokud vidíte, že by najednou bylo příliš mnoho posluchačů na streamovacím serveru, najednou by to vám vyskočilo o nějakých 100 tisíc, no, tak by to bylo tím, že to je zahlcené. No ale pokud to není způsobené vysokým počtem nebo náhlým skokovým zvýšením počtu posluchačů, no tak je to někde na trase, no. Takže už bychom spekulovali a oni samozřejmě tohleto můžou dělat, oni na to mají dokonce jako rušení elektronického provozu. Někdy, když nemůžete načíst stránku, nám třeba píšou do redakce, že paní prostě někde prostě byla, někde seděla a že normálně četla naší stránku, no a když okolo ní prostě jako přišel prostě nějaký pán, takže už jako nemohla naší stránku prostě jako načíst, že ji někdo začal rušit a nemohla se a musela se prostě přesednout o několik těch kafetérií, kde se seděla někde v nějakém nákupním centru, musela si přesednout dál a teprve tam zase mohla pročítat jako Aeronet. Takže dneska systému rušení a řekněme zahlcování a nebo řekněme úplně i jako manipulování s nějakými datovými streamy, podle toho, kudy prochází samozřejmě, tak je možné a oni zkouší, no, různě zkouší. Ale oni, asi myslím si, už rozumí i tomu, že to nejhorší, co můžou udělat, tak je prostě se snažit někoho blokovat, protože to o to větší, řekněme, legitimitu nám tím dávají. Tím vysílají legitimitu směrem k nám, to znamená, že když chcete někoho umlčet, to znamená, že ho chcete, protože říká něco důležitého. To je to hlavní. Takže nevím, jestli oni se to uvědomují, ale oni v podstatě tímhletím vlastně legitimují všechno to, co my děláme. A můžeme být za to rádi, dokonce za to můžeme poděkovat. Nicméně to je nepříjemné, když prostě, já nevím, neslyšíte, nebo potom slyšíte sebe sám dvakrát, třikrát, čtyřikrát. Takže já jako nevím, můžeme se jenom domnívat. Každopádně, pokud tohleto mají v kompetenci, je to tam uvedené přímo parlamentní výbor, že má v kompetenci elektronické rušení, no tak co jiného asi tak by mohli rušit, než ty proruské, extremistické, xenofobní, rasistické a z Kremlu financované weby. A rádia a televize. Takže to jenom je na tom, jak kdo si to přebere, tak si to přebere. Já jenom, aby lidi věděli, že nebo abychom si nemysleli, že nelze rušit streamované pakety v rámci kontinuálního procesu streamingu takzvaného, že je to možné narušovat tento tok, protože v podstatě o co jde? Tam jde o to, že chodí pakety nebo streamují se pakety takzvané, což jsou kousíčky vysílání, které se potom v počítači, v příjmovém nebo cílovém počítači spojují do kontinuálního toku, jaksi. A to je přesně tento stream. A na trase může docházet k tomu, že jsou tyto pakety narušovány, jsou do nich vkládány prázdné pakety nebo jsou narušovány, řekněme, integrita, fragmentace těchto paketů dochází a není to jenom o tom, že se rušilo analogické vysílání někdy v 80. 70. letech svobodné Evropy, ale v rámci digitálního rušení existují právě jenom tyto nástroje, tak aby si nikdo nemyslel, že to není možné. Možné to je. No, a zase se slyším čtyřikrát. Halo? To je zajímavý.
No nic, dáme písničku, to doufejme, že se to po písničce spraví, dáme jednu písničku asi VK, že? Tak, já mám pro vás připravený dvě krátké písničky od českých kapel, takže za nějakých 7 minutek se vrátíme do části otázky a odpovědi. A jinak bych chtěl uklidnit posluchače, klidně přetáhnem po 10. hodině, takže nepřijdou o tu hodinu otázek a telefonátů. Takže... Jirko, já se s tebou teď rozloučím, zkusíme přerušit spojení a během písniček zkusíme navázat. Jasně, nám vypadl nějakým způsobem. Jasně, vidím. Takže zatím za chviličku, za 7-8 minutek maximálně jsme zpátky v další části pořadu Hovory od klávesnice. Nesmíme nechat řádit naše politiky jako americké tornádo. Nadělají více škody než užitku. Pokud nebudou dělat to, co si my lidé přejeme a za co my jsme je zvolili, čeká je sladká budoucnost. Pověste ho vejš, ať se houpá, pověste ho vejš, ať má dost. Buďme humanisté a podejme jim záchranné lano, abychom jim jejich namáhavou činnost usnadnili. Nenechme je, aby houpali oni nás, ale aby se zhoupli i oni. Samozřejmě v houpačkách na pouti. Pátek od 19 hodin přichází smršť událostí a informační nácest. Informační nácest. Každý pátek od 19 hodin šéfredaktor zpravodajského portálu Aeronet.cz pan VK krátkým švy jeho atamanského vyčínku vypumpuje náš tlak na 158%. Vedoucí kolotoče. Ve společném programu na svobodném vysílači CS. Po dvou písničkách od českých skupin, ačkoliv první zpívala anglicky, jsme tady v hodince od telefonátu a e-mailu s panem VK a s Vítkem v pořadu Hovory od klábosnice aneb co týden vzal. Přišly nějaký e-maily na začátek, ale musíme vyzkoušet to spojení, jestli se nám podařilo opravit. A mám pocit, že jo, slyšíme se. No, já tě slyším, Jirko, ale lehce se to přerušuje, což minulou hodinu nebylo, ani když nastaly komplikace se spojením z VK, tak nevím. Já slyším dobře, Vítka, ale taky Jirku slyším špatně. No. Já to teda tak zkusím, no, jestli aspoň jsem aspoň trochu slyšet, ne? Teď už je to dobrý, teď už je to skvělý. Takže můžu začít hned s prvním e-mailem, než posluchači počkej zavolají na telefonní číslo 775-085-304, telefonáty mají vždycky přednost, ale samozřejmě přečtu i e-mailové otázky nebo vzkazy na e-mailové adrese studio.klatovi@gmail.com a hned máme telefon, takže jdete do vysílání, můžete se zeptat rovnou. Dobře, takže dobrý večer. Já bych měl dotaz na tu degeneraci bílé rasy, jak to pan VK nazývá. Chtěl bych se zeptat, jestli se to děje vlivem nějakých degenerativních procesů, které jsou vlastně napříč všemi prioritami řízení na tu bílou rasu uplatňovány, anebo jestli je to nějaký časem daný faktor, který by se projevil za každé situace. Pokud je to teda těmi degenerativními procesy zvnějšku, tak by mě zajímalo, jak se proti tomu dá bránit, a pokud ne, pokud je to teda časem daný faktor, tak by mě zajímalo, jak to třeba hodlá řešit Rusko. Děkuji. Děkujeme, já myslím, že už jsme tady probíhali velmi často, ale zkus VK se k tomu vyjádřit. No, dobře, já děkuji za dotaz, jenom velice krátce. Co se týče degenerace nebo jednotlivých degenerativních procesů, které můžeme sledovat v
prostřednictvím chování takzvaných větších celků, tak já doporučuji všem lidem, aby se podívali na video na takzvaný Calhounův experiment s bílými myšmi. Máme i titulkované video do češtiny na Aeronetu, si to vyhledejte. Tam je to krásně nádherně vidět, co je to vlastně proces degenerace genomu a co je to takzvaný autoregulus. Já jenom velice krátce. Každý gen, který vlastně se kopíruje do další a další generace v rámci množení, v rámci páření, rozmnožování, tak de facto funguje jako takzvaný counter, nebo číselník, počítač. To znamená, jednotlivé iterace genů se odpočítávají. V určité chvíli začnou geny v těchto, řekněme, geneticky navázaných iteracích začnou selhávat a jejich následné kopie mají poruchy. A poruchy potom kopírují poruchy a tak dále a tak dále. Tenhle ten proces genetických poruch je podmíněn jak tedy, řekněme, prostředím, ve kterém lidé žijí, tak dědičně. Dědičný systém je mnohem více nebezpečnější a zákeřnější, protože proti němu se nedá ani nějak bránit a většinou bývá daleko hlouběji ukotven. To znamená tím, že odstraníte například faktor, který ovlivňuje narušování například plodnosti. To znamená, když jsou lidé a žijí v prostředí, kde například pitná voda je znečištěna například estrogenem, tak tím, že se odstěhujete z toho místa, tak tím de facto to jakoby důvod a příčinu případných degenerativních poruch svých potomků, pokud je plánujete, tak tím odstraníte. Nicméně u těch dědičných, řekněme, iterací jednotlivých genů se tomu nedá vyhnout. Takže to, o čem my hovoříme a řekněme z pohledu politiky, znamená, jak se chovají lidé u voleb, jak se chovají k hrozbám, kterým čelí, znamená migranti, lidé, kteří třeba, nevím, kopou do číšníka, nikdo jim nepomůže, znamená takovéto postavení, že ničeho se nebudeme všímat a nedokážeme chránit vlastní životní prostor, zatímco Arabové chrání svůj životní prostor naprosto silně a s přesvědčením, tak tohle to jsou všechno jevy, které jsou už kopírované geneticky. Tedy na úrovni dědičných charakterových predispozic. To znamená, vaše rodiče vyrůstali v nějakém prostředí, které bylo nějak definováno. Ta definice se zakódovala do genu a následně je reprodukována geneticky na další generaci a na další generaci a další generaci. Proto se nikdo nemůže divit, že západní civilizace vypadá tak, jak vypadá. Že v rámci těchto procesů je například tady v Německu už stav a situace, kdy Němci nebrání svůj vlastní životní prostor. A není to o tom, že by byli jenom k tomu vychováváni, ale už když se narodí, tak už mají tyto predispozice přímo ve školce. To znamená, i v té školce vidíte, že ty malé děti, které nemůžou být indoktrinovány, to je samozřejmě, to je nesmysl, ale ty děti už geneticky se nedokážou bránit. Nebrání se těm Arabům, těm dětským nepřátelům. Je to vidět, jak jsou ty německé bílé děti už v tom malém věku, jak jsou slabé. Nedokážou se bránit těm Arabům. Takže je to už dané geneticky v predispozici. To znamená dědičně. No, takže takhle bych to uzavřel. Je to velmi složité, komplikované téma a dali bychom prostor dalšímu volajícímu. Tak, máme někoho, Jirko? Ano, máme telefonát, můžete se zeptat do vysílání. Tebe vysílání. Dobrý večer, pane Veselo. Já jsem Bohunka Skladná a neustále sleduju, co se vlastně jako kolem toho středočeského kraje děje. A já vím, že tady bylo nařízeno něco zřídit a tak jsem si prostě dala tu práci a sedla jsem si k počítači a podívala jsem se na Člověka v tísni, který teda mě absolutně pije krev, ale tak musela jsem se tam podívat. A zjistila jsem, že nabízí několik pracovních pozic, všechny budou aktivní od září 2018. Takže prostě s tím počítají, je to jasný, nabízejí to dopředu. Je mi z toho špatně, protože já v tom Kladně sice nebydlím, ale bydlím 15 kilometrů za Kladnem nebo 10 kilometrů za Kladnem. Jezdím tam k doktorovi, vozím tam mámu k doktorovi, mám toho plný zuby.
už jsem došla tak daleko, že jsem si začala dělat zbrojní průkaz. No, je to prostě hrozný. A nevěřím ani Babišovi, nevěřím ani Okamurovi. Já jim prostě nikomu z nich nevěřím. Sakra. Tak. Dobré, děkujeme. Děkujeme. Jo. Tak, mějte se krásně, paní Lenko, děkujeme za dotaz. Já myslím, že toto skepse není příliš jaksi žádoucí, abychom formulovali. No, já děkuju za dotaz. Bylo špatný telefonní spojení, já jsem slyšel jenom v podstatě jako konstatování, že tohleto, že člověk tísně se nabízí další pozice, no to oni budou nabízet vždycky, to, že to je od září, to je kvůli tomu, protože přes léto neziskovky nepracujou. to není alternativa, prosím vás, to oni mají od 9 do 5 a potom to končí, jako jo, to není takový nasazení jako alternativa. Takže oni to mají prázdniny 2 měsíce a potom od září začnou něco dělat. Ale jako skepse, no, prostor pro skepse asi, jako já chápu, že někde může být, ale zkrátka mluvili jsme o tom v minulém dotazu. Jestliže společnost a její genetická predispozice je tak nastavená, jak je nastavená za posledních mnoho a mnoho dekád, no tak tohle je výsledek. To znamená, i volby jsou výsledek určitých vlivů, které jsou naprosto jasné. No a já si myslím, že je pořád ještě nějaká naděje minimálně v těch číslech i těch průzkumech, které ukazují, že nějakých 25%, 30% lidí, že je stále pronárodně ukotveno, to znamená tím, že podporují alternativu, tak je jasné, že podporují pronárodní teze. Takže to vůbec ještě není tak zlé, to není to tak špatné a není důvod nějak propadat skepsy. Každopádně ti lidé mají strach, mají obavy, neprezentují to veřejně, takže člověk může mít pocit, že jich je málo, nebo že člověk je sám, že nikdo takový další není, ale to tomu nevěřte. Prostě takových lidí je stále okolo nás dost, minimálně každý třetí. Já bych jenom podotkl, že kromě Člověka v tísni schání pracovníky, pracovní pozice nabízí i, řekněme, evropské hodnoty v rámci projektu něco Kremlin Watch, tuším, a potom i Injustitia Kláry Kalibové, nebo Injusticia, nevím, jak se to čte a tak dále. To znamená, že těch neziskovek, které schání pracovníky, které se snaží přepřehat za pochodu, protože ta jejich práce je jalová, jak jsme se o tom bavili minulé hodině, nefunguje, tak se snaží schánět nové kádry a loví samozřejmě na univerzitách, v humanitních katedrách a tak dále. Samozřejmě, protože nejsou kádry, jak říká Pěkin, opravdu nejsou na všech úrovních řízení, však s tím samým problémem se potýkají i v Rusku, tam taky je třeba dělat změny, ale nejsou kádry a nejsou kádry ani v Evropě, nikde ve Spojených státech nejsou. Je to právě důsledek toho, že západní civilizace začíná pociťovat procesy a důsledky takzvaného autoregulus genetického mechanismu, to znamená nastartování degenerace rasy. Opravdu je to strašně důležité, mnoho lidí se ptá, proč z jakého důvodu, ale pokud neschlédnete to video Kalahunova experimentu z 60. let s bílými myšmi, tak nepochopíte, co je to autoregulus. To znamená stabilita lidského genomu nebo zvířecího i myšího genomu je omezená počtem maximálních iterací. Představte si, že máte číselník, který jede od stovky k nule. U každé otáčky číslo jde dolů. To znamená, u každé generace se sníží číselník. V nějaké chvíli se vynuluje a civilizace, rasa, genom zaniká. Začnou se rodit natolik zdegenerované děti se 3 končetinami, s 8 končetinami, 2 hlavami, že genetický základ bude už tak rozbitý, tak řekněme rozbitý v rámci autoregulus mechanismu, že nebude moci přežít. To, co dělají globalisté, se snaží tento autoregulus mechanismus zabrzdit tím, že na genetické úrovni na 5. prioritě smíchají západní rasu s rasou jinou. V tomto případě s Araby, s muslimy. A to, z jakého důvodu to je, o tom jsme hovořili, ale někdy, myslím, před měsícem v našem pořadu o tom, já jsem to vysvětloval, nebudu se opakovat, z jakého důvodu to je a proč. Jenže je to za cenu, fatální cenu. Za cenu ztráty kultury.
kulturního prostředí. Protože sloučením za cenu zastavení degenerace západní rasy na úrovni genetické predispozice, autoregulus mechanismu, dojde k zániku hodnot dnešní bílé, nemůžeme říkat, no, ano, západní bílé civilizace. Vznikne civilizace úplně jiná, na jiných základech, na jiných hodnotách. Ale zase je to otázka v rámci systému řízení, co za co. To znamená buď setrvání v současném stavu degenerativních procesů, anebo snaha o nějaké prodloužení takzvaného života v prostředí, které bude úplně jinak sociálně i kulturně překreslené a přebarvené. A my proti tomu bojujeme, ale za vědomí a toho a za cenu toho, že poneseme veškeré následky za to, že zůstaneme těmi bílými, kteří se nebudou chtít integrovat v rámci jakýchsi mechanismů, které mají prodloužit reprodukční dobu dané rasy, dané civilizace. Nicméně dá se očekávat, že ta naše rasa, bílá rasa, že bude dále více a více prokazovat některé prvky, které jsou opravdu velice špatné, velice chorobné. Jsou to především prvky neochoty mít děti, dávat přednost kariéře, prvky neúcty k rodičům, single systémy života, dávání přednosti zvířatům před lidskými potomky, znamená mazlíčkům, psům, kočkám a tak dále. Jsou všechno procesy, které pomalu postupně vedou k tomu, že nejprve v rámci těchto degenerativních procesů přestane chtít mít bílý člověk dostatek dětí. Například ještě, máme telefon, já vím, a to musím jenom rychle dokončit. Ještě koncem 19. století bylo normální, že bílé rodiny měly v prostoru střední Evropy měly minimálně 7 dětí. Minimálně 7 dětí. Z jakých důvodů to by bylo na dlouhou diskuzi. Po druhé světové válce se tohleto omezilo na děti 2. To byl jakýsi konsenzus, že kdo neměl 2 děti, to bylo divný. 2 děti. Po roce 89 tohleto kleslo na 1 dítě. No a dneska, když se na to díváme, tak vidíme, že začínají být prosazovány nové styly, kdy máte už dítě 0, protože geneticky dítě splodit nemůžete, protože máte nárůst homosexualismu, ale protože stále ještě cítíte rodičovské potřeby, tak je třeba vám nějaké dítě přidělit. To znamená vyvlastňování dětí, kradení dětí, viz model, který běží v Norsku. To znamená, to je součást jakési kompenzace bílé rase za to, že v rámci svých procesů dochází k nárůstu homosexualismu, že dochází k nárůstům těch prvků, které snižují širokou porodnost, kterou stále ještě disponují arabská etnika. Takže bylo by to na dlouhou diskuzi, na to opravdu nemáme čas, musíme dát prostor dalším volajícím. Ano, posluchači volají a předem děkuji za počkání, až pan VK domluví, takže díky a jdete do vysílání, můžete se zeptat. Jo, to je v pořádku, děkuji, ještě jednou dobrý večer, tady první volající. Já se omlouvám, ale zase k tomu tématu té degenerace, já nechci mluvit pořád okolo o tom stejném, já jsem si samozřejmě ten Calhounův experiment a všechny články, co jsem našel na Aeronetu, jak jsem si o tom přečetl. Samozřejmě jsem poslouchal i minulý pořady, ve kterých to bylo probírané a rád bych se v tom tématu posouval dál, protože mě to obrovsky zajímá. Pokud máte třeba nějaký tipy na literaturu, tak jsem s nimi, budu za ně rád. Ale ještě teda, pokud je ta degenerace daná naplněným počtem iterací, tak co s tím chcete dělat? Vy jste říkal soustředit se na ten první kruh, na rodinu a tak dál, ale pak by ta degenerace probíhala i tak. Já vím přesně. Dobře, děkujeme, mějte se hezky. Děkujeme za dotaz. Já vím, co přesně kam míříte a to je přesně ta otázka, kterou si musí každý zodpovědět sám. Mluvili jsme o tom před minulým měsíc. Přesně tady. Protože každý, kdo se o to začne zajímat, jako tady teď pán teď mluvil, že se o to zajímá, tak dojde ke stejné otázce po nějaké chvíli. Někdo dříve, někdo později a musí si položit stejnou otázku. Ano,
My jsme se rozhodli, že se trváme v kruhu, který nebude mísen s žádnou rasou. V bílém kruhu. Ale za cenu dokončení všech iterací. Protože je to nějaké přesvědčení, protože určitá část bílé iterace, kdybychom to měli nazvat minimálně, tak přežije, zůstane, ale stane se, řekněme, určitým, můžete to nazvat bílým solitérem. To znamená určité výjimečnosti, která se bude vymykat v budoucí době překreslenému genetickému prostoru celé západní civilizace, jenž bude nově přeprogramován do pozice smíšené rasy, což je plánem globalistů. Z mnoha důvodů. O tom jsme mluvili také několikrát. Proč musí se změnit barva pokožky, z jakých důvodů aktivita slunce a tak dále a tak dále. Ale to je jenom jeden z důvodů. Ten hlavní důvod je počet genetických iterací předtím, než dojde k nastartování autoregulus mechanismu, který je zobrazený tak věrně a důsledně v Calhounově experimentu s bílými myšmi. Je to tak komplexní téma, že kdo se o to nezajímá, kdo ten experiment neviděl, tak nedokáže pochopit tyhle ty souvislosti, co je to autoregulus, co je to nastartování těchto degenerativních iterací genomu a tak dále a tak dále. Ale zkrátka je to tak, jak pán teď řekl. Každý k té otázce dojde. To znamená, jestliže my zůstaneme tak, jak jsme, pokud nespojíme naše geny s jiným etnikem, s arabským, s muslimským, tak budeme nést plnou zodpovědnost za to, co se stane s naší umírající genetickou základnou, která podléhá autoregulus mechanismu, jako každá jiná rasa, která se dostane na vrchol svého genetického vývoje. Nikdo dneska si nedovolí říct, že by existovala na planetě Zemi vyspělejší genetická základna, než je rasa bílá. Všechny ostatní jsou, řekněme, vývojově na menší, nižší úrovni. To už zacházíme do eugeniky, ale myslím si, že nikdo to nespochybní. No, ale právě proto, že jsme nejvyše, je počet našich genetických iterací už vyčerpán. Z tohoto důvodu se nastartoval autoregulus mechanismus, který je důvěrně znázorněný v Calhounově experimentu. Proto je to nevratný proces. V mnoha ohledech dá se pouze zpomalit. A my se tohoto zpomalovacího mechanismu globalistů, to znamená mísení ras, nechceme účastnit z mnoha důvodů. Takže já bych toto ukončil, myslím si, že je to jasně vysvětlené a dáme prostor dalšímu volajícímu. Ano, určitě bychom poprosili, je to velmi důležité téma, ale abychom se věnovali i dalším otázkám a nezacyklili jsme se jaksi na té genetice, tak prosíme už žádné dotazy o genetice a poprosíme dalšího posluchače. Ano, máme dalšího pána na holení na telefonu, jste ve vysílání, můžete mluvit. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer do studia všem. Já bych chtěla k paní, která volala z Kladna a mluvila o tom, že se dělá zbrojní pas, tak bych jí chtěla říct, ať se vykašle na nějaký zbrojní pas. Vůbec není důležitý, aby byla někde evidovaná. Důležitý je, ať se naučí střílet, aby když přijde v té, nedej bože, možnosti, aby věděla, jak s tím zacházet. Jo? Protože myslím si, že mít zbrojní pas v dnešní době je jenom taková, jako půjdou po vás prostě. Takže lidi, vykašlete se na zbrojní průkazy, naučte se střílet z čehokoliv prostě. Naučte se střílet a bránit se. Vykašlete se na pasy, stojí to neskutečný peníze a je to zbytečný. Hlavně s tím umějte zacházet. To je všechno, co bych chtěla říct. Přeju vám hezký večer a budu dát poslouchat. Děkuju. Aby nás nikdo neobvinil, že podporujeme legální činnost. Určitě ne. Je to jen na obranu. Určitě jenom na obranu. Naschle. Ano, naschle, mějte se hezky. VK, máš k tomu něco? No, to je jenom takové konstatování, no, tak já myslím, že nějaké to pod nějakým dozorem, prostě někde na střelnici, asi si zřejmě dneska můžete zastřílet pod dozorem instruktora, myslím, že to jde,
A tak určitě, ano, minimálně ze vzduchovky nejdřív zkusit a potom já něco z nějaký malorážky nebo já z nějaký pistole, ale fakt jako, pokud někdo chce mít jako držet zbraň, tak určitě jako jít si udělat zbrojní průkaz naprosto jednoznačně, protože určitě nemůžeme vyvzývat lidi, aby šli si schánět nějaký zbraně a aby se vykašlali na zbrojní. Protože i v rámci toho vlastně zbrojního průkazu vlastně tam dochází vlastně k tréninku a tam lidé se učí vlastně na těch zkouškách a v těch testech a na těch školeních se učí vlastně, jak zacházet se zbraní, takže tam se to naučí taky. Akorát, že to stojí peníze samozřejmě, no, není to zadarmo. Tak třeba paní myslela třeba i plynové pistole a tak dále, abychom to trošku odlehčili. Tak, půjdeme dát dalšího člověka, máme tady někoho volajícího, Jirko? Ano, Marfio, zákony fungují neomylně, takže já radši nebudu říkat, ano, jste do vysílání. Jasně. Takže jste do vysílání, můžete se zeptat? Dobrý večer, to je ta paní zase z toho Kladna, která je tak blbá, že si dělá ten zbrojní průkaz, páč prostě nechce někoho odkráglovat jenom tak bez zbrojního průkazu, ale jenom tak. A teď se teda vrátíme k tomu Kladnu a k tomu člověku v tísni a ke všemu. Proč oni to teda zrovna nabírají v tom září? Proč teda zrovna od září, ať víme, že je na Kladně nařízeno, že tam musí být udělaný ty centra. Kladno, Mladá Boleslav, Benešov, já nevím, kolik jich tam je. Musí to být nařízeno. Je to nařízeno státem. Ačkoliv všichni Babišovi furt tleskají a to, řekněte mi, prosím vás, proč tomu Babišovi 30% národa tleská. Já to nechci. Dobře, děkujeme. Děkujeme, mějte se hezky, nashledanou. Tak. No, znovu se dostáváme ke genomu. Proč národ volí? No, protože takovou má povahu, tak je geneticky prostě nastaven charakterově. Jak se narodí, jak roste, vyrůstá, tak prostě tak je nastavený a lidé prostě fungují i do značné míry psychosomaticky, to znamená podle toho, kdo co říká, podle toho, jak kdo slibuje, podle toho, jak kdo si koho kupuje, jako důchodci, zkrátka, kteří ale potřebují peníze, to je na tom to nejtragičtější, že kdyby přidal 5 000, tak je to taky pořád málo, ale tak to zkrátka funguje, že voliči volí svojí peněženkou, volí tím, kdo jim rozdá víc a tohleto zkrátka funguje na mnoho lidí. Takhle fungují všechna globalistická hnutí na světě, všude. To znamená slíbit lidem to, co potřebují nejvíc a lidé potom jdou a volí. Bez ohledu na to, kdo reprezentuje dané hnutí nebo danou ideologii, na tom totiž vůbec nezáleží. Lidé chtějí vidět nějaké výsledky a to je úplně jedno, jaké výsledky to mají být. Důležité je, že je chtějí. A to je realita. A pak, kdo je populista, že? No, půjdeme na další dotaz. Ano, aby jsme nezapomněli na lidi, na posluchače, kteří píšou na e-mailovou adresu, tak přečtu teďka jeden e-mail, protože i mě zajímá odpověď. Dobrý večer, pane VK. V minulosti jste radil jako pojistku před finanční krizí investovat do cenných kovů, drahokamů a nemovitostí. Některé firmy také nabízejí kryptoměnu krytou zlatem. Investoval byste do této kryptoměny, nebo je to jen další podraz na investory? Díky za odpověď, Marek od Pardubic. No, já děkuju za dotaz, ale nevím, jakou souvislost má kryptoměna krytá nějakým zlatem. To jsou dvě nesouvisející věci a já vím, že něco takového, myslím, existuje, ale nevidím v tom naprosto nějaký jasný vztah. To znamená, zlato je zlato, to je dané a kryptoměna je generovaná. To znamená, generovaná z počítačů výpočetním výkonem a jestli bych do něčeho investoval, no víte, v dnešní době, no, investujte. Dívejte se třeba, zase budu se opakovat už po několikátý, ale musím to zopakovat, dívejte se, co dělají bohatí lidé. Bohatí lidé nakupují pozemky v oblastech, které jsou naprosto opuštěné v Grónsku, v prostorách severní Kanady, v prostorech, jako je Nový Zéland, na Tichomořských ostrovech, hluboko v Jižním Pacifiku. Proč to dělají, z jakého důvodu? Nejbohatší lidé.
utrácejí své zlaté rezervy, aby se přemístili co nejseverněji a také co nejjižněji. Proč to dělají? No, zkuste zapřemýšlet, k jakým změnám okolo vás právě teď dochází, když se podíváte ven, když si vezmete, co probíhá s planetou, s podnebím, s vodou na jižní Moravě a tak dále. Takže co je nejlepší investice? Můžeme přetočit rychlofilm nebo film o několik políček dopředu za 40 let a jakou cenu bude mít pozemek, půda bez jediného zdroje vody v České republice v centru Prahy nebo v okolí Prahy. No a jakou hodnotu bude mít 1 m² pozemku někde v prostoru, kde bude všechno zelené a kde budou obrovské zásoby vody. Takže takhle přemýšlejí bohatí lidé, takhle přemýšlejí investoři. A vědí moc dobře, proč se jim vyplatí použít zlaté rezervy na nákupy těchto pokladů, které se stanou poklady teprve v budoucnosti. Ale to se potom dívejte, co dělá třeba Karel Janeček, co dělá Warren Buffett, co dělá Bill Gates, co nakupuje za pozemky v divných oblastech, kde byste to nevěřili a netušili, například na severní Sibiři. No, ale to bylo na jinou diskuzi, takže dáme prostor dalšímu volajícímu. Ano, další posluchač čeká na telefonu, takže jste slyšet, můžete se zeptat. Dobrý večer, tady Ivo. Já bych se chtěl pana VK zeptat, citoval, že vlastně jsme jakoby mezi dvěma línskými kameny, mezi globalisty a vlastně americkými neokony. Chtěl bych se zeptat na jeho názor na použití takzvané ruské cesty, to znamená to, co razí dneska Putina, putinovské Rusko. A chtěl bych se zeptat ještě na druhou otázku. Chápu, proč asi chtějí křížit bílou rasu s tou nejčernější. Nicméně otázka zní, proč ji nechtějí křížit s poměrně s fertilní rasou žlutou a v podstatě jestli ruská cesta, kdy vlastně dochází k pozvolnému křížení různých etnik v rámci Ruské federace, je možným východiskem. Děkuju a budu poslouchat. No, děkuju za dotazy. No, tak to je, to zase má přesah do genetiky. Nelze, tak to, není možné řešit některý problém na genetické úrovni jen tak, že něco smícháte. Jako v kuchyni nemůžete míchat některé věci, které jsou sladké a slané, aby to mělo nějakou souvislost, tak stejně tak ani v genetice není možné dávat dohromady některé geny tak, aby měly ten pozitivní výsledek. Možná jste si všimli, že asijské rasy, Asiaté, jsou poměrně malého, nízkého vzrůstu. Je to dané tím, že Asiaté nebo asijský genom je vyvinutý původem úplně z jiných předků, z jiných vzorů, z jiných vzorků, lépe řečeno. To znamená, není kompatibilní v tom smyslu, aby bylo dosaženo těch žádoucích projevů, jako je zablokování a zpomalení degenerativních procesů bílé rasy. A kompatibilita je u některých přesahů, například nordická rasa a slovanská rasa. To je jeden, řekněme, z přesahů, kde to funguje. Dále funguje přesah mezi takzvanou germánskou rasou nebo řekněme anglosaským nastavením takzvaných germánských ras a arabských ras. No a co se týče u Slovanů nebo takzvaných západních Slovanů, tak tam je to zajímavé, tam ten genetický přesah je jednak s rasou nordickou a jednak, a to je také zajímavé, zase pro změnu i s některými rasami, které jsou třeba z Afriky. To jsou genetické přesahy, které teď v téhleté chvíli nemá cenu nějak vykreslovat, aby hned si z toho někdo nedělal nějaké závěry, ale do značné míry platí, že co se týče Ruska, tak Rusko do mnoha a mnoha ohledů je už dneska geneticky jasně redefinováno do takového poměru, že Rusové nebo ruský genom je do takové míry
speciálně oddělen od všech ostatních slovanských ras, že je pevně definovaný na dlouhou a dlouhou dobu dopředu. To znamená, že oni nemají ty problémy, kterým dneska čelí západní slovanské rasy. Západně geneticky ovlivněná část slovanských národů. Podívejte se. A jenom velice rychle. Češi, Slováci, Poláci, Srbové, Chorvati, Slovenci. Všechny tyto ty národy si procházely zániky svých států, rozpady svých států, rozpady o něch takzvaných domínií, které ještě byly třeba, nevím, před rokem 89 a dříve a tak dále, a tak dále. Jugoslávie se rozpadla, Československo se rozpadlo, Polsko je dneska de facto rozštěpeno mezi globalistické a americko-neokonské celky, kdy celý národ je vržený proti slovanským kmenům, to znamená proti Rusku a tak dále. Z mnoha historických důvodů do toho nebudeme zacházet. Nicméně, všechny tyto západní kmeny, západní rasy, slovanské rasy byly brutálně kříženy a prostoupeny germánskými kmeny a jinými kmeny dole na jihu, především Araby a Turky. To znamená, že přímo slovanské rasy se degenerativní procesy netýkají ještě tak důsledně jako západní rasy. To možná určitě všichni vidíte, že ve slovanských zemích je odpor proti migraci a proti globalizaci ještě poměrně značně silný, protože úroveň degenerace ještě není tak velká. Nicméně u západních ras je vidět, že tam u germánských ras i u ras románských je stupeň degenerativního zasažení už mohutný, opravdu zjevný. Takže můžeme se na to dívat tak z toho pohledu, že problém degenerativních procesů není přímo něčím, co by ohrožovalo minimálně třeba Česko, nebo minimálně Slovensko, nebo ani Poláky, ale výhledově může dojít k ohrožení, řekněme, těchto národů indukčně. To znamená, vzhledem k tomu, co bude probíhat v celé okolní Evropě, tak tyto problémy se budou indukovat do našich zemí. To znamená pronikání migrace, pronikání Arabů, pronikání terorismu a tak dále, pronikání kultury, inkluze a i procesů, které probíhají v Norsku, Barnevernet, odebírání dětí, to znamená, tohle to všechno bude indukováno. A ta indukce způsobí, že ty procesy, které by nemusely proběhnout tak rychle, budou probíhat o to rychleji. To znamená, je to komplexní problematika a není čas o tom teď mluvit, takže já předávám slovo a dáme prostor dalším volajícím. Ano, Skype může občas vypadnout, ale můj mobilový telefon funguje a je tady další posluchač a může se zeptat. Jste ve vysílání? Dobrý večer, znova Blanka Skladna a chci se zeptat na jednu jedinou věc. Ponechám všechno to, co jste řekl, stranou. Ale jedinou věc. Vím, že pod Afrikou je neskutečná zásoba pitné vody. Prostě oni nejsou bez vody, ale bylo jim nakukáno, že jsou bez vody a jsou hnáni do Evropy a přitom tam jsou největší zásoby neskutečné pitné vody. Jak si to mám asi vysvětlit? Jako jasně, splněj ten úkol, když je sem naženou a spoje je s náma a smíchají, ale tam jsou ano, já myslím, že nám je to všem jasné, o co vám jde. Děkujeme, mějte se krásně, VK. No, já děkuju za dotaz, ale něco jiného je, když je přítomnost vody na povrchu a když je hluboko 3,5 km pod zemí v podobě takzvaných metrických zásob. To je něco úplně jiného, protože se musí technicky zpracovat, ta voda se musí rozložit chemicky v různých, řekněme, poměrně složitých zařízeních. Tohleto. A já jsem četl ten článek v časopisu Science, ano, tak ano, Afrika má velké zásoby, ale v obrovských hloubkách, které dneska nejsou technicky dosažitelné. A mimochodem, tyto zásoby se nacházejí v daleko nižších hloubkách v celé Evropě. Takže není třeba obsazovat Afriku kvůli tomu, aby někdo získal náročným způsobem takzvané hluboké zásoby vody. To není kvůli tomu. To, co probíhá s Afričany, s Araby, to má důvod záchrany, no, v uvozovkách, záchrany bílé civilizace, respektive zablokování a zpomalení
procesu degenerace celé západní civilizace. To je ten hlavní důvod a budou samozřejmě z toho i jiné v uvozovkách pro globalisty benefity, mezi nimi vyřešení důchodové reformy z jasných důvodů, protože dojde ke změně mentality celé západní civilizace ve chvíli, kdy bude genetické rasově smíchána s Araby a s Afričany. To je naprosto logické. Tomu se totiž nejde vůbec vyhnout. Tomu se nejde vyhnout. Když dojde k tomuto smíchání, tak dojde i ke změně charakterových rysů těch novorozenců. A potom následně, když dospějí, tak dospělých lidí. Ke změně celé kultury, celých národů. O to jim jde. To je plánem globalistů. Je to vykoupeno za cenu zániku západní civilizace. A kolik civilizací zaniklo na planetě Zemi za tisíce a tisíce let zpátky? No, to ví každý, kdo se zajímá trochu o historii. Kolik takových civilizací z ničeho nic zmizelo, anebo pomalu, postupně zmizely, vypařily se. To jsou různé říše, ať to byly Řekové, nebo to byly Římané, nebo to byly Peršané, nebo to byla Sumerská říše, nebo to byly Chetité, nebo takzvaná Tartárie. Všechno je pryč, všechno zmizelo, konec. Ty říše, ty národy, civilizace, pryč. Všechno v rámci procesu, degenerativních procesů autoregulus systému. Všichni víte a nejlépe si můžete vzpomenout, jak dopadla poslední velká krize, poslední velký zánik civilizace, který není tak daleko, a to byl zánik poslední říše římské ve 4. století. Tam to bylo krásně vidět, nebo do dneška jsou zachovány záznamy, jak probíhalo vlastně, když Markomani vtrhli do Říma, to znamená barbarské kmeny, tak jaký způsob degenerace tehdy projevovali Římané. Římané se bránili tak, že vybrali skupinu senátorů, římských senátorů, kteří proti ozbrojeným barbarům, kteří stáli před hradbami a vypalovali zrovna okolí, tak vyslali delegaci s tím, že se dohodnou s velitelem barbarských kmenů. To znamená, že s ním budou vyjednávat. No, výsledkem bylo, že všichni, všem barbaři, všem těmto delegátům uřezali hlavy a vypálili Řím. Tam je datován zánik Římské říše na vrcholu degenerace celé římské civilizace. A celá Evropa byla vržena o 1000 let zpět. V té době, kdy v Římě byly stavěny naprosto krásné, nádherné, neuvěřitelně technicky dodnes nepochopitelné stavby na empírových sloupech, kdy barbaři ve střední Evropě stavěli dřevěné chýše, tak celá Evropa byla po pádu Říma vržena o 1000 let zpátky. Protože tyhle ty skvělé stavby, které byly stavěny v Římě na počátku a přelomu, řekněme, doby před a po Kristu, tak evropská civilizace po pádu Říma byla schopná tyto stavby stavět až o 1000 let později. To znamená v době, kdy přišla gotika a dále následně renesance. To znamená, pádem Říma byla celá Evropa vržena zpět o 1000 let. A tohle, co probíhá dnes, procesy simplifikace ve školství, zjednodušování, degenerace, je stejný zánik západní civilizace, jako byl zánik Říma. Akorát, že si to nedokážeme připomenout, že to nedokážeme okolo sebe vidět. Opět čelíme nájezdníkům, opět čelíme barbarským kmenům Markomanů, opět se snažíme s nimi vyjednávat a opět to bude končit uřezanými hlavami vyjednávačů, které k ním pošleme. Tohle je pouze hrubé konstatování reality. Takže já bych předal slovo dalšímu volajícímu, jestli máme ještě. Momentálně ne, ale dám, aby to bylo rozložený, tak přečtu jednu SMS-ku, která taky přišla, a změním tím téma. Zeptejte se prosím pana VK, co je to zač ten pan Poche a co je za ním, že se ho ČSSD tak zarytě drží. Díky, Mila. No tak pan Poche, při vší úctě, především velmi mocný šíbr pražské ČSSD.
To je ten důvod. A on pomohl panu Hamáčkovi do čela ČSSD po odchodu a po rezignaci Bohuslava Sobotky. To znamená, pan Poche jako velmi schopný lobista proloboval nejenom zvolení Jana Hamáčka do čela ČSSD, ale zároveň proloboval u jednotlivých stranických organizací v České republice, aby podpořili v referendu vytvoření koalice s Andrejem Babišem. To je další jeho zásluha. Bez jeho podpory a přemlouvání by ČSSD v referendu zřejmě odmítla koalici s Babišem. Takže on měl za toto dostat odměnu. To bylo dohodnuté od ČSSD pozici ministra zahraničí. No a Miloš Zeman do toho vhodil vidle. To je výsledek. Takže jak to dopadne, nikdo neví. Nicméně pan Poche se jasně projevil v roce 2015. Nyní tvrdí, že už má jiný názor na migraci. My to můžeme věřit, nemusíme. Každopádně to není ten hlavní důvod, proč je okolo něho takový rozruch, protože on pochopitelně velmi mocný. On dokázal dostat pana Hamáčka do funkce předsedy ČSSD, dokázal přesvědčit stranické organizace, aby hlasovali pro referendum, tedy pro vstup do vlády s Babišem, takže je velice mocný a logicky začnou být vlny i uvnitř ČSSD, když nedostal to, co mu bylo slíbeno. To je naprosto logické. Tak, máme další telefon. Je to zvláštní, ale zatím ne. A tím pádem přečtu ještě jednu SMSku opět z jiného hrnku, soudku, jak se říká. Dobrý večer. Nemá pan VK nějaké nové informace ohledně genocidy bílých Jihoafričanů a jejich možném azylu v Austrálii? Martin z Hradce Králové. No, to nemám. To zrovna nesleduju, tohleto, ale no, ve chvíli, kdy skončil v Jižní Africe apartheid, myslím v roce 1994, pokud se nemýlím, tak v té chvíli bylo naprosto jasné, že Afrika zkrátka bude civilizačně vržena opět zpátky. Nicméně každý svého štěstí strůjcem a do značné míry tehdy ještě takzvaně v uvozovkách rasistický apartheid do značné míry byl jakýmsi garantem vzrůstu Jihoafrické republiky, která byla více bílá, než by byla černá. No ale bylo jasné, že jakmile padne apartheid, tak bílá rasa se stane naprosto nežádoucí v prostoru celé Jižní Afriky. To bylo naprosto jasné. A to, že třeba ještě i Mandela to tam držel nějakým způsobem tak, aby to bylo jakoby sluníčkově dobré, že bílí černí se budou mít rádi. To sice fungovalo, ale po Mandelově smrti už to tam vlastně jede dolů, jak se říká, samospádem a bude asi těžké nějakým způsobem, aby, nebo řekněme to tam nějak manažerovat takovým způsobem, aby bílí tam měli postupně stejná práva, jako mají černí. To asi, myslím si, je proces, který je do značné míry hodně jednosměrný a čím dříve tam odejdou Běloši odtamtud, tak asi dělají lépe. Tak pokud Jirko nikdo nevolá vzhledem k blížící se 10. hodině, budeme končit. Volá ještě nikdo? Ne, už teďka posledních minut nikdo nezavolal. Tak fajn, tak já myslím, že bychom to mohli pomalu ukončovat, i když jsme začali s lehkým zpožděním, ale a? Vzhledem k tomu, že nikdo nevolá, volá. Poslední telefon. Tak fajn. Takže jste dobrý večer, jste si prosím ráde, jo? Tak, a můžete hovořit. Tak, posluchač to položil, nevím, co se stalo. A, volá ještě jednou. Jste ve vysílání, můžete mluvit. No, dobrý den, jako jsem ve vysílání. Ano, jste ve vysílání, můžete hovořit, dobrý večer. Jo, dobrý večer, Zdenka. Já se chci pana VK zeptat, kde jako přišel k tomu přesvědčení, že nás někdo jako bílou rasu chce zachránit tím křížením. Já teda, co mám informace, tak je to, že chtějí snížit populaci na nějakou 1 zlatou miliardu. A proč by nás chtěli zachraňovat? Když jsou to sociopači. Tak jo, díky. Naschledanou. Mějte se hezky, Zdenko, naschledanou. No, já děkuju za dotaz. No, děkuju za dotaz. No, to je jednoduchá odpověď.
Kdo jiný než sociopati by chtěli zachránit svůj vlastní genom? Kdo jiný? Kdo jiný by na to měl prostředky? Kdo jiný by chtěl být výjimečný? Kdo jiný by chápal některé procesy řízení? Co se děje třeba s planetou, s energetickým výkonem Slunce? Co se stane s takzvanou elitou, světovou elitou bílé rasy, která pomalu zanikne? A s ní zanikne i vliv velkých bankovních domů, které řídí bílé elity, židovské elity. Co se stane, když nedej bože by někdo převzal kontrolu nad procesy takzvaného globálního řízení a nebyly by to bílé elity, ale nějaké úplně jiné. Takže to jsou daleko hlubší problémy. To není o tom, že někdo chce zachraňovat Honzu, Frantu, Petra nebo Milana někde od někud z Horní Dolní. Je kvůli tomu, že musí být zachovány některé procesy, které dokáže garantovat pouze bílá rasa. Některé důležité procesy, které ještě nebyly dokončeny. To znamená, jaké jsou to procesy. Cesta nahoru, cesta dolů, singularita. A dokud tyto procesy nebudou dokončeny, bílá rasa je nepostradatelná, musí odvést odpovídající práci. No ale neplatí to o všech. Neplatí to rozhodně o, řekněme, takzvaných workerech nebo o dělnících. To ne, tam ne. Tam budou roboti, budou tam nevzdělaní lidé, nejsou už potřeba nějací vzdělaní lidé, ale bílí lidé budou třeba ve výzkumu, ve speciálních odvětvích robotiky, informatiky, umělé inteligence. Tam všude je jejich, řekněme, nasazení bílé rasy stále naprosto nenahraditelné. Takže oni nezachraňují sebe tím, že se snaží nějakým způsobem prodloužit existenci určitého nastavení, které je zakódováno v bílém genomu, tím, že ho skříží s někým, aby zachovali genetickou informaci té bílé části, skřížené části, a ona přežila o několik staletí, o něco déle. Ne, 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 jim jde o získání času. Stejně, jako jsme viděli včera v Bruselu, jde jim pouze o získání času. Globalistům nejde o nic jiného, nebo o zachraňování světa, nebo něčeho, co není splnitelné. Jim jde pouze o to, aby získali čas, protože dochází ke změnám. Co se týče vody, co se týče podnebí, energetického výkonu slunce, ekonomické a klimatické migrace, to znamená vlny lidí, kteří budou migrovat kvůli tomu, že nebude voda v oblasti takzvaného rovníku nebo ekvátoru, to je jedno, a budou mířit nahoru, budou mířit dolů. To znamená elity, které na to budou mít, pryč z planety. Elity, které na to budou mít méně, ale stále budou mít hodně, do podzemí, stavění bunkrů a tak dále a tak dále. No a třetí, a to bude na volbě, a to bude přitom finančně nejnáročnější, bude singularita, přenesení člověka do stroje, do myšlení. Pokud vás to zajímá, tak víte, že vyšly nějaké články na Aeronetu. Já jsem teď ve spolupráci s Adamem Bartušem publikoval vlastně sborník textů, které se týkají singularity, které se týkají vlastně čtvrté průmyslové revoluce, které se týkají takzvaného systému human ex machina, to znamená přenesení člověka do stroje. Pokud vás to zajímá, tak zakoupením této knihy podpoříte i Aeronet samozřejmě, to je skvělé, to je výborné, ale co je důležité, že jako národ, to znamená lidé, kteří tvoří národ, tak budou dříve či později postaveni před onu otázku, kterou položil náš posluchač, který nám volal. To znamená, když budeme trvat na koncepci unitárního pole, obrazně řečeno, to znamená jednobarevné rasy, to znamená bílé rasy, zachování našich kvalit, tak tím zachováme i naše nekvality a řekněme náš genom v současné končící iteraci genetického růstu. Protože možná jste si všimli, a tím to teď za chvíli uzavřu, protože už přetahujeme, bílá rasa už dál neroste a už nedochází k objevům nových věcí, kdy bílá rasa ještě rostla třeba před 80 lety. Docházelo k objevům nových věcí. Elektřina, jaderné technologie, raketové systémy, proudová letadla, pohony. Ale najednou se neobjevuje nic nového. Pouze se
iteruje to, co už bylo vyrobeno, nic nového nikdo nevymýšlí a už to trvá hodně, hodně dlouho. Minimálně od druhé světové války, nebo řekněme od 50. 60. let, začíná probíhat iterační proces autoregulus. To znamená, není už co nového vyrábět, pouze se iteruje a hledají se nové cesty, jak prodloužit něco, co už tady bylo. To znamená, co více si koupit, jak častěji kupovat zboží, instalace různých, řekněme, procesů na zkracování životnosti zboží, to znamená, aby byl udržený takzvaný nekonečný růst, udržitelný růst, ale nic jiného už se nevymýšlí, nevyrábí. Proto už nikdo netlačí na školství, aby lidé byli chytřejší a chytřejší. Proto se prosazují procesy simplifikace, zjednodušování, inkluze, aby do normálních tříd chodili pomalejší děti. To znamená proces postupného snižování vědomostního výkonu. Protože už nebude třeba. Další procesy by totiž vedly pouze k urychlení autoregulus systému. Lidé by potom se dostali do pozice závěrečné etapy v Calhounově experimentu. Kdyby nemuseli pracovat, kdyby měli už všechno takzvaně zrobotizované, kdyby měli všechno zadarmo, tak by zkrátka jejich degenerativní proces se tím pádem jenom urychlil. Takže z mnoha ohledů je to problém, který je na prvním pilíře řízení, to znamená první priorita, na páté prioritě, chemicko-biologická, jsou to procesy řízení na mediální úrovni, na finanční úrovni a všechno vede pouze k tomu, že celá civilizace, takzvaná západní civilizace, de facto postupně pomalu upadá a degeneruje. To znamená, není nikde žádný tlak a není nikde žádná snaha o to, aby bílá rasa už nadále rostla. Z mnoha a mnoha důvodů a tím hlavním důvodem je záchrana vlastního genetického základu. Takže to je příliš komplikované téma, už hodně přetahujeme. Vítku, já to rovnou navážu na závěrečné rozloučení. Já se s tebou loučím se s Jirkou, loučím se všemi posluchači Svobodného vysílače CS, se všemi čtenáři aeronetu.cz. Uslyšíme se opět příští pátek o 19 hodin a opět probereme nová aktuální témata. Takže já vám teď přeji všem krásnou dobrou noc. Já se také připojuju, loučím se všemi posluchači. Jirko, tobě moc děkuju za vysílání a budu se také těšit příští pátek o 19 hodin s novými informacemi, které nám přinese konec tohoto a začátek příštího týdne, prvních 4-5 dní začátku příštího týdne. A chtěl bych jenom vybídnout lidi a řekněme motivovat je k tomu, abychom se zajímali o aktuální věci. I kromě genetiky samozřejmě i o aktuální věci. To znamená, kdo s kým spolupracuje, sledovali politiky, abychom sledovali politiky, abychom monitorovali, co dělají, s kým dělají, jaké smlouvy podepisují. Je tady toho opravdu mnoho, jsme ve zlatém informačním věku. Máme tady internet, zatím ještě svobodný, můžeme pátrat, můžeme bádat, můžeme studovat. A tyto vazby postupně si linkovat a třídit. To znamená, na Aeronetu je spoustu článků, které vykreslují, ať se jedná o sudetoněmecké fondy, ať se jedná o právě Zdeňka Bakalu a nový informační zpravodajský server, portál, tak mějme to na paměti a prosím sledujme tyto lidi, figurky na šachovnici, protože je to velmi důležité, abychom si udělali obrázek, utvořili a samozřejmě to potom následně ventilovali i pro druhé lidi, naše sousedy, kamarády, známé a společně vytvářeli ten kruh lidí, kteří budou vědět a ten se samozřejmě bude rozšiřovat. Podporujte nás, samozřejmě my budeme velmi rádi, i přes léto budeme pracovat, nikoli jako neziskovky, abych se to dlouho nerozpovídával, takže budeme vysílat samozřejmě celé léto. Takže se můžete těšit i na letní pořady, i když samozřejmě ty pátky bude přece jenom déle vidět, lidi budou na zahrádkách. Doufejme, že nás nepřestanete podporovat i přes léto v červenci a srpnu. Tak, to by bylo všechno, děkuju a těším se příští pátek. Jasně, rádo se stalo. Pane Věka a Vítku, samozřejmě, a ještě než ukončím vysílání dnešního pořadu, tak musím přečíst jeden e-mail. Je to jenom poznámka, osobní zkušenost a já cítím, že ji musím přečíst, takže čtu. Dobrý večer, pánové, dobrý večer, posluchači. Chci vám popsat jednu zkušenost z tohoto týdne. Před pár týdny nám zemřela matka, která byla celý život věřícím člověkem
a proto jsme pro ní objednali v dědině svatou mši. Co se stalo na ní, je neuvěřitelné. V kázání kněz na místo vzpomínku na mamku začal mluvit o tom, že máme předsedu vlády, který je stíhán za podvody, a že máme prezidenta alkoholika, který se málem poblil na české národní klenoty. Tak daleko jsme došli v této republice. Petr od Opavy. A tím se loučím i já a budu se opět těšit s Vítkem a s panem VK příští poslední pátek v měsíci tady na studiu Klatovi. Takže se zatím mějte a poslouchejte dál. Naslyšenou.